Tak jsem tady už čete probliknul. Doufám, že jste si mě všimli. Zdravím vás všechny. Čau, čau. Čau teda Skorpione, čau Mazo, čau Tomáši. Máme tady healera, jednoho ze dvou Tomášů, což je super. Sirion Dragonslayer je tady. Zdravím všechny ve spolek a doufám, že máte dobrý den. Taky doufám. Já jsem pořád koronavirovej. Budu do nějakého 10. Ale potom dál budeme jet všechno, jak jsme zvyklí. Dokonce stihneme nejspíš další minilor ve středu. Dneska večer hrajeme s Bakem, takže už by všechno mělo být tak nějak trošku v nějakých jako zajetých kolejích. V sobotu snad, pokud budu mít trochu času, já budu muset dělat nějakou práci scenaristickou, ale snad pokud by zbyde trochu času, tak bych si chtěl najít pár hodin na Planescape Torment. Gandhi, moc děkuju za 2 měsíce. Za 2 měsíce. Jsi takhle čerstvý u nás, Ježíš, tak to je super. A hned jsi se stal jednou z postaviček téhle hry. Paráda, jo. Davide, taky zdravím. Snad jsem vás tady pozdravil všechny, co jste v chatu a co tady prostě tak jako divně nelurkujete. Půjdeme rovnou do hry. Nevím, jestli jste všichni jako koukali na předchozí díl. Jsme relativně na začátku. Je to opravdu stařičký RPGčko. Já jsem hrál jako malej. Dívali jsme se minule s chatem a vypadá to, že jsem ho hrál ve 13, ve 14. Hrál jsem ho, když jsem byl nemocnej, čete. Takže i proto jsem ho vybral teď. Jakože má to dva důvody. Jeden je proto, protože mi to přijde hezký, že to je ta samá chvíle, teď jsem taky nemocný, takže to aspoň ta nostalgie jako je o to větší, je to ta samá atmosféra. Druhý důvod je, že u Planescapeu většinou musím hodně mluvit, hodně roleplayovat a trošku jsem se bál ještě o svůj hlas, jak na tom nejsem úplně dobře. Takže tohle je taková jako vlastně mnohem jednodušší hra, takový jako Dungeon Crawl pár výjimkama, kdy vylezete nahoru, kosíte něco nahoře, ale je to fakt jako stařičký a tak. Jo, hra z roku 98, přesně tak, no. Příští týden jdeš na testy, Gandhi, OK? Tak všichni začínají být moc, víte, cool. Ale pak budeme prý imunní, jakože snad jestli teda nový studie nekecají, protože oni to furt mění. Tak snad byste prý potom měli být trošku imunní, no. Nějakých pár měsíců prý. 3DO. 3DO. Jo, a máme konečně super češtinu, která snad bude fungovat. On tam byl taky trochu zádrhel, protože já to jedu přes GOG, ale teď už by to snad mělo být v pohodě, takže tak. Příznaky jsou slabé, OK. Tak jo, tak takovouhle starou hru my hrajem. Teď já jenom nevím, kde jsme skončili. Pondělí 5:33, 15. leden. Jo, my jsme skončili. Krásu, kde my jsme skončili? Já jsem to zase debilně uložil, ty jo. 10:22? Jo, já myslím, že jsme skončili tady. Tady? Asi tady. To je zvláštní. Nejsem úplně mistr jako přehledního ukládání, jak vidíte. Mrknem na tenhle ten safe. Jo, tady jsme se totálně pokosení. Jsme. Už to vidím, už to vidím. Jo, tam jsou ještě nějaký vajíčka. To jsme netačili, to nemáme, to úplně dobrý, no, ty ova, koukám. Ale půjdeme se vyhýlit a uvidíme. Každopádně Danda, Legenda 7, vítej u nás. Děkujeme moc krát za follow, tady u Krotitelů draků, normálně tady hrajeme stolní RPGčka. Malujeme miniatury. A jenom v mezidobí, aby jsme se nenudili, tak hrajeme i ty stolní. Od klasik po ty novější, teď jsme hráli třeba i Baldry trojky a tak. OK. A tohle to jsem předtím neměl, jo, dobrý. Tak, já se tady musím zase trošku, jo, už musím si zvyknout zase na to ovládání, tady teď je spousty zkratek, jo, už to vidím. Dandan Legenda, Heroes of Might and Magic, sorry no, tohle to je vlastně to je ze stejný země. Je to Eratie, akorát je to vlastně jako starý jako RPGčko, není to strategie tahová. Heroes of Might and Magic, trojky jsou super, ale ty bych asi tady dal, jestli tady někdy dáme, tak bych je dal s někým z Krotitelů, což normálně jako jsou lidi, co hrajeme stolní RPGčko, tak bych s nima dal Hot Seat, protože to je taky klasika, že jo. To bylo cool. Už jsme tady i řešili, když už jako hrajem, tak co hrajem.
v Heroes of Might and Magicách za frakce. Minulej díl týhle klasiky. Týhle stařičky klasiky. Jo, a já asi přemýšlím, že to tady nebudu teda úplně jako hrotit. A ještě si s váma hezky pokecám. A asi si dojdu radši do kláštera, nebudeme to tady pokoušet, no. Takže povídejte, jak se máte, jak se vám vede, jak se vám daří, jste doma, nebo v práci, nebo home office, nebo jak to vlastně jako je. Já jsem teď byl celou dobu doma, takže já jsem úplně mimo, já vůbec nevím vlastně, jak to teď chodí ve světě. Venku jsem nebyl, ani nepamatuju, karanténa, že jo, takže docela mazec, ale naštěstí si s rodinou zatím nelezem na nervy, což je dobré. Ty jsi nezaměstnaný, no to jsme na tom víceméně stejně, Danda Legendo. já mám jako sem tam nějaký scénář, ale taky to není úplně jakoby velký. Jsem pustil nějaký komerční věci, protože už mi lezly krkem. Psal jsem pro novu a už to nešlo dál, takže teďkon dělám jenom to, co mě baví. Uvidím, jak dlouho to půjde vůbec časově a hlavně finančně. No. James Diego, Jim, ahoj, posledně si už prodával ty vejce, pak jsi se naložil, aha, ten James Diego, tak počkej, tak díky, máš vlastně pravdu, já nevím, jestli se mi tam počkej, tak já to radši uložím, tady uděláme takovýhle, jo, uděláme Temple of Ba, ne, to je totiž, to jsem možná uložil jako tohle, tak zkusíme prázdný, možná máš pravdu, díky, a že by tohle bylo to nejnovější, mrknem na inventář, asi jo, člověče, protože tady máme tohle, že jo? Asi jo? Díky. Jsi skvělej. Ano, vej, tebe si tady taky nepamatuju. Ale radíš skvěle. Zavřený doma a hledám práci, zavřeli tu mou, tak potřebuji jinou. No, takže koukám, to máme všechny trošku podobný. Takže nucenej domov a trochu nucenej stres, no. Jasně. Tak, tohle to zbrojem umím používat? Jo, umím, ale umí i... Jo, tady jsem si jenom nazval, tohle to nazvala moje dcera, abyste se nedivili, prosím vás, těm jménům, jo? Takže to je Tomašinka, to je klerička podle Tomáše Števové a teďkon i Tomáše 6991, koukám, že máme další level, takže se na to hned mrknem. Gandhi, ten je tady s náma, myslím, tak to je Paladin. A... Hunísek, ten nevím, jestli dneska k nám dorazí, a Richard čtvrtý, to tady bývá jako všichni od chatu, takže jenom, abyste věděli. Vyčilen je prokrastinátor, že se to moc nehybe, jo, to znám. Ty neumíš, jo, jasně, ok, takže to dáme Palachovi. Tohle pak prodáme všechno. Vypadá dobrý štít, shit, dobrá. Obyčejný kopí, nic moc kopí, všechno prodáme. Nic moc luk. Key plus 3, to je plus 5, to je lepčejší. Nevíme co dělá. Prodáme. Co hudba? Je není moc nahlas náhodou? Svoté, čau, zdravím tě u nás, dejte vědět. Protože já mám možná trochu nahlas, takže já si u sebe minimálně sundám. Ale než tak dejte vědět. Ať vás to nesere. Jedno z toho. Tak, tohle by bylo super, kdyby Tomáš objevil super, plus 7, to se mi líbí, to se mi moc líbí. To dáme asi zase Tomášovi. Jo. Tak. Většiná hůl. To nevíme. Cajk. Takže jdem prodávat nejdřív. Jestli teda bude otevřeno, tady s tím vždycky trošku prodal. Problém. Prodal. Hop. To vše, že? Jasně. Martine, čau. Hele, cítím se líp, už mě nic nebolí, hlavně svaly, což je super. Pořád jsem ještě v takovém tom nemocném stavu. Jestli znáš, že
Ano, teď jsem třeba včera jsem makal 3 hodiny na krotitelích a byl jsem unavený a šel jsem spát, chtěl jsem ještě streamovat a už jsem to prostě nedal. Byl jsem unavený, kdybych makal třeba 6-7. Už se jako rychle unavím. Ale už je to lepší snad, takže už to vidím dobře. A každopádně pak na tebe prosbu, Maty. Potřebovali bychom na Fantasy Mac do hedru jejich Facebooku nějaký obrázek, jakože nás podporujou a díky tomu vzniká starter set dobrodružství. Protože nás budou takhle propagovat hezky a ještě článek vydají dnes, v neděli. Koukám, že tady všichni se notujete v tom, jaké to bída. Zdravejte, jak dlouho to bude takhle hustý. Extra. Jenom díky, jsou k ničemu. Zpět meč. Že bychom koupili plus 5 meč. Co máš? Ty máš obyčejný meč, ježiš, no tak to ti koupíme plus 5 meč. To ti koupíme, ty uděláme radost, koukej, bum. A budeme potřebovat identifikaci ještě. Jasně. Je, tohle je ještě quest, který můžeme vrátit. Paráda. Dostaneme se tam taky nějaké ještě nějaký peňážky. Čete. Tady to jenom takhle chvilku řešíme. Sekra plus 5, jo. A já zatím nemám tady u toho palcát, jo, mám palcát 2. Taky meč, jasně. To jsem dělal trochu blbě. To jsem dělal blbě, že jsem si měl dát, že každý má aspoň jako jednu nějakou specifickou zbraň. To jsem trošku posral, to nevadí. Alžběte, já odešla z práce na konci srpna, už mě to nebavilo, tak teď jsem žena v domácnosti. Ty jo, congratulations, ještě ti z toho nehrabe, Alžběto. By the way, koukej, jo, Alžběto, jabko a koukej, jo, oříšky, poslouchám tě jak svoji mámu. Tak doufám, že máš radost. Já mám nastavený režim, že což jsem se kaspecí v baru, tak jsem si ani nevšiml nějakých opatření. Chápu. Vratislave, ahoj. Rozjíždím se na večer, jo. Zrovna jsme si psali s Bejkem, že počítáme s Divinity 2. Takže tak. Dík. Díka, už by to. Takže to jsme trošku podělali, já to nevadí. Teoreticky ještě se můžeme naučit pořád tu, mě teď napadá, pořád tu sekeru. Ještě je čas, že jo. To asi tyho čověče uděláme. To je moc dobrý nápad, si myslím. Musím se pochválit, že jo, když to nikdy jiný neudělá. Sekera, jo. Perfekt. A teď. Aspoň se budeme líp trefovat o maloučko a každý má nějakou jinou zbraň, což je paráda, že jo. Aha, tohle to je tak něco speciálního. Musíme zjistit a vrátit quest. A za chvilku půjdeme do dungeonu, nebojte se, čete, ale... Bydlím v prdeli světa a je mu to moc fajn, starám se o muže a o kočku, vařím a čumím na stream. Ty jova. Respekt. To máš asi i dost šťastného muže, hádám. Teď jsi mě tak rozhodila, až by to vůbec nevím, co jsem chtěl dělat. Jo, celý jak spit. Takže moje žena by mě s tímhle přístupem poslala úplně do prdele, jako to bych vyletěl oknem. Wow, hned o dva levely ven. Teda jenom u někoho. Paráda. Paráda, paráda. Takže, teďko tady vylevlíme a uděláme to tak, že tady dáme luk a plátovou, ne a pasti radši, radši pasti. U Gandhiho dáme teda tu sekeru. Zatím takhle, ty u Gandhiho potřebujeme spousty zvýšit. Tak, u Tomáše
Tam máš magii těla, už máme expert, což je důležitý a poznávání věcí stojí u něj furt za prd, takže to uděláme takhle. A trošku nabafujeme možná střílení. Jo, střílení si zvedneme, budeme hustý ve střílení. A tady taky, ale potřebujeme magii ohně, protože stojíme za hovno. Richard potřebuje oheň prostě vylepšit naprosto zásadním způsobem. Dobrý. Takže tak. Jseš kopí, to si řekl pozdě, Gandhi. Po prdele. Máš prostě moc OP věci, že je neznám. Jak to myslíš? Jo, jasně, jo, už to chápu, jak to myslím, jak to myslíš. Tak, teď zajdeme vrátit quest. Ten byl myslím v hospodě. Vrátíme svícen. To taky budou nějaké věci, podle mě. To byl tenhle ten. Úkol. Výborně, bá, buď pochválen. Vidím, že jste se kletby nezalekli ani v nejmenším. Tady je vaše odměna a ještě jednou díky za vaši pomoc. Tak, to by byly peňážky. Další level nám to asi neudělalo, co to jsem naivní. Jo, jenom u někoho. U dvou. OK, počkejte, tak to jsem teda ještě. To ještě půjdem dingnout, to se hodí. Protože tady uděláme jednu zásadní věc a to je, že Richard potřebuje tu magii ohně dát. Takhle přesně. Magii ohně a tady dáme sekiru na čtyřku. Jo, proč ne? A tady někde šla rovnou vylepšit magii ohně, myslím. Nemusíme hledat, kde. Paní, jděte do háje. Překážíte mi tady. Ne. To bylo na druhé straně, podle mě. Jo. Ta moje dcera měla pravdu, tady jsou fakt sami ženský, ty vole. Magie země. How are you today? Yes. Tak, teď to mělo být snad trošku větší damáž. Uvidíme. Takže to by byl tenhle ten základ. Nakoupený jsme, tady se ještě podíváme. Jestli nemá něco zajímavého. To nevypadá úplně teda jako bega. To taky nevypadá jako něco, z čeho bych byl úplně odvařený. A ještě potřebujeme, ještě se mrkneme tady. Potřebujeme totiž identifikovat odolnost proti ohni 4. Okay. Přesnost 8. Ježiš, to je perfektní věc. No, perfektní na našem levelu. To vůbec nevím, co dělá. Nabití. Modrého kovu dřeva modrým kamenem na vrcholku. OK. A hůlka mrazu. Jakože to prostě střílí 51krát, to prostě vystřelí, jo. To můžeme pak vyzkoušet. Tak to dáme. Kacaku. Zbroj 6. OK. To jsou docela dobré věci. To jsem čekal, že to bude stát víc za prd. Kdo se nám často netrefuje? Musím říct, že podle mě Gandinka, bohužel, takže to narveme asi jí, Čeče. Teď nevím, který to byl, tenhle. Tady když tak čete, jo, tady vidíte pak takhle, akorát já to schovávám, ať to nějak vypadá. Byly moc dobré, měl zpravdu Tome, přesně tak, no. Přesně tak, tohle budu muset ještě upravit. Tady máme. Jo, dobrý. Odolnost na oheň dáme třeba sem. No to je sice jedno, ale... A tohle prodáme, jasně. Takže. Rychlý prodej ještě. No jasně, přijdu znova, neboj, neboj. A tady máme ty meče, jo, ty meče potřebujeme prodat. Tohle. To je úplně k ničemu. A paráda. Uložíme. A zkusíme ještě tady dočistit ten dungeon, který jsme předtím už jako tak nějak snad podle mě zmákli. Ještě mrkneme tady na spely. Požehnání, to už myslím máme. První pomoc. To potřebujeme právě na léčení. Koupíme. Do
Dočasně zvýší hrdinův intelekt a osobnost o 10 plus, to je docela dobrý. Hele, koupíme duchovní šíp. To je nějaká damáž, požehnání. Duchovní šíp už myslím umíme, ne? Sejmi strach. Koupíme, i když zatím nikdo na nás strach nikdy nehodil. Odstraň slabost se taky může hodit, možná... Preciznost je cool. To budeme používat, tak jo. A koupíme u tebe i, když máme prachy. Už nemáme prachy. Tak, teďko... Tak, teď jsme nabavili našeho paladina trochu. Bobisu jde čau, vítej u nás. Vítejte všichni páni i dámy. Jdem dočistit tenhle ten dungeon. Tam toho podle mě už moc nebude. A tady víceméně v novém Sorpigalu máme hotovo. Pak to začne být hustý. U toho Iron Fistu už to začíná být jako dosadu zmazec. Jarunko čau. Jarunko čau čau. Takže tady to bude takový jako rychlovka. Zakástíme si to čarodějovo oko. A tady vidím, že je nějaký ještě tady někde. Jo. Tak. Zdemaku čau, zdravím tě taky u nás. Taky si tě tu mi nepamatuju, každopádně vítej. Doufám, že jsi novej, doufám, že nejsem jenom já slepej. Tak. Jestli jste to někdo hrál, když tak mě radši opravte, ale já si skoro jsem jistý, že tady u novýho Sorpigalu jsou fakt jenom ty dva dungeony, které vlastně už máme skoro projetý. Když tak mě opravte. Jo a pak další věc se vás chci zeptat, jestli vidíte dobře takhle v tom temném dungeonu. Já když tak pak můžu koupit, jak máme teď ten Fire Magic, tak to snad aspoň nějakou dobu vydrží, ale můžu když tak koupit světlo. A vždycky trošku víc osvítím, protože jsem koukal, i když to hrál Rick, že tohle to, myslím, občas dělal. A bylo to jako, bylo to lepší. Tak když tak řekněte, jo. Tak. Tady se pak bude šíleně jak teleportovat, jestli se nepletu, to bude úplně mazec. V pohodě, Bobisu, jo? OK, tak to mám radost. Hele, prášule se vždycky hodí. Prozkoumáme ty kameny. Jo, a tady jsme byli dole. Je, tamhle něco je, OK. Tak, co musíme vyčistit, je ještě tady ten dolejšek, pak půjdeme na tu druhou stranu. Tady jsme právě byli, jasně. Jo, ještě, že jsme tam nešli znova, to byl dobrý call, teď jsem zapomněl, kdo mi to řekl, ale moc děkuji ještě jednou za radu. Víc do dálky je to horší, ale dá se, OK. Tak já to pak nějak když tak... Za 7 bodů, jo. No, už to dává větší damáž, paráda. Mrknu si, jestli to nemám rovnou. Hele, mám. Lepší ne, čete. Jako vodost bych řekl, co? Jsem tady rozsvítil, jak blázen. Bobby jsou defetek. Paráda. Tak jo. No, ale teď je to mnohem lepší. Super. Díky za radu, ať už to byl dokoliv. A já to musím líp ukládat pak. Jo, tady jsou nahoře ještě ty pavouci svináci. Já furt se netrefuju. Tyjo, zásah za 16, už to dáváme pěkně. No. Vidíte tamhle nahoře, oni čekají totiž tady nahoře a spadnou mi na krk. Což je pro lidi, kteří nemají rádi pavouky, jako já, úplně super pocit, že jo, samozřejmě. Budíš světlo. Witchblood, čau, píše. Ahoj, přiznám se, že já Might & Magic hrál všechny Heroes a ty další menší hry okolo, jako, jo, ale ty...
A ta RPGčka nikdy, protože vždycky, když jsem chtěl, tak jsem stejně nakonec skončil toho, že jsem začal hrát Stíny nad Rivou. OK, Vlade, tak si tady hezky posaď, vítáme tě tady. My tady budeme takhle za vás totiž ty série RPGčka postupně nějak jako hrát. A prdele. Svině jedny. Ty vole. No, to není dobrý. Hele, ale potřeba bych se trefit, jo? Už není moc úplně legrace. Tak. To je za jeden bod. Mě by zajímalo, jak ten spell funguje, jakože nic moc. Stíny nad Rivou, další RPG, co jsem nehrál, jo. Hele, nevím, jestli na Wizardry a podobné věci, tohle to je asi tak jako podle mě jedna z nejstarších věcí, co tady pojedeme. Jedeme ještě Planescape, co jsme zjistili, že je Rogueish. Možná, jestli si to nevezme někdo jiný z krotitelů, takže nechci slibovat. Beach Blade. Každopádně tě tady vítám, doufám, že se ti tady u nás bude líbit. Večer pojedeme Divinity 2 s Bakem, s Arcade Bullsem a máme tady rozhraný ještě Baldery 3. Tohle a Planescape. A pak stolní RPGčka, no. Teď budeme hrát Starter Set. Matyáš Valenta povede. Jako Game Master. Štrásto, ahoj. Hele, jde to. Zdraví lepší. Už nechrchlám a tak. Akorát jsem ještě docela dost rychle unavený. Tak uvidíme, jak dlouho to dneska vydržíme s Bakem hrát, no. Tome, další měsíc. Díky. Šestý měsíc, kámo. Díky. Posaď se do svého healovacího křesla a hlídej, jestli to tady dělám správně, jo? No, tam není vidět ten sviňák. No proto. Tak. Dobrý. Hop. Paráda. Tak a teď tady teda, jsme přišli, že jo? Tady to vypadá, že tady vůbec nic není. Tady se jenom jako chillovali ty pavouci. A tady teda něco je, OK. Ještě se mrknu tady nahoře, náhodou, jestli něco není. Jo, tady studna ta teleportuje, myslím. Jestli si to dobře pamatuju. Myslíš, že by někdo od vás hrál i Pathfinder Kingmaker, byl bych zvědavý, jak by to hrál někdo jiný. Myslím si, že jo, hele. Já potřebuju potom, ono totiž problém je s tím kompem, že jo, my nemáme tolik kompu, takže by musel nějak jako cestovat, což asi by šlo, nebo až se podle mě rozvolní situace, tak spíš já mám pracovnu, teď streamuju z domova, protože jsem v karanténě, ale mám pracovnu a tam si myslím, že by potom mohli jakoby lidi z krotitelů chodit. A na koho si nejvíc pomýšlím, tak je Matěj, že ten vím, že hrál Baldery a od té doby nic, takže ten třeba, kdyby se možná zhostil Pathfinder Kingmaker, tak by mohl být docela zajímavý. Chci přemluvit i našeho Matyho z pozadí, který ze začátku říkal, že jo, a pak najednou jako že ne, takže jsem zvědavý, jako jestli nakonec to klapne, to uvidíme. A ten tady někde možná je, takže ten možná i bude to, bude i mektat něco. už jste v plném počtu, přesně tak, už jste bohatý healer, jo, už toho máte, dostat se vás teď vytunil, koukej, Tome, ty tady jako speciálně pro tebe. Je ti teda blbě, jo, ale koukej, jako štít, nejlepší jsem ti dal, key, nejlepší jsem ti dal. Máte docela dobrou obranu, protože potřebuji, abyste mi nepadali. A teď, jestli jsem byl tak tenhle, ten šílený je... Vidíte to, jo, vidíte to. Loot, spam, chci vidět, protože tohle je pecka. Jo, máte lepší brnění a vy to vylepšil jsem vám identifikaci, protože jsem ji potřeboval trošku lepčejší. Máte ji na 4 a ještě ji vytuním víc. Ještě ji vytuním víc, až bude čas.
Jo, palcát plus 5. A my umíme s palcátem a ne s kým. To jsou dvě různé věci, takže si dáme takhle palcát a bude to lepší. Super. To mám radost, to se mi líbí. Tak a teď tady to zase projdeme zpátky a ještě půjdeme do té jedné části. Brokylon, čau, vítám, vítám vás všechny. Jak je? Je o trošku lépe? Je o trošku lépe. Ještě pořád jsem jako rychle unavitelný. Což je trošku na prd, ale už se to dá. Čekaj, tady jsme byli? Jo, to asi vede do stejné části. OK. Ježiš. Jsem zapomněl, že to je Tier 2, tak to se omlouvám, Bobisu, jde tohle, to jsem takhle ani nemyslel, čete. To se spíš mě můžete smát, jak jsem idiot teď. Tak to budeme se pak nějak ještě přehodit. To budeme pokusit ještě nějak přehodit. Dnes vás moc není, jak to? Jak to? Kde jste se postráceli cestou? Ne, třeba bys někdo trefil. Ale no tak, už. Dobrý. Ten Wizards Eye je fakt napřed, když já s ním počítám a on není zapnutý. To je, jakoby musím si možná magii vzduchu jenom kvůli tomu vytunit, protože se vždycky prostě napálím, vždycky to dopadne blbě. Ježiš, tamhle toho je, vidíte? Jo, tady toho je. Tak, mrknem se tady máme, tady jsme si dali nějaký nový spely, takže dáme preciznost, chceme dát jemu, až se trefí vždycky. Healing. Funguje preciznost evidentně. Tak zkusíme dát preciznost teda ještě aj... Zkusíme, jestli to bude fungovat na toho čaroděje. Mám totiž pocit, že to... že se prostě vůbec těma spellama netrefujem. Trošku mi to štve. Ne, nefunguje. Ok. Musím ještě nějak dotunit. No, za 12 damáš už je docela hezká věc. Už je povedené. Já sundám. Tak. Super. Náhodou správný sellout, nejlepší emote do Tier 2, ať padají penízky. Vidíš, to mě nenapadlo, jo jo. Já jsem nevěděl, jak je rozdistribuovat a měli jsme tam jenom volné pozice nějaký, jakože i v druhém, i v třetím tieru, tak jsem to tam prostě hodil tak, jak to přišlo pod ruku, no. Tak nemůžeme rád, protože všechny by byly tři zbylí, slabí, tak to neuléčíme, jo. Jede z mobilu, na notebooku běží práce a práce nemá ráda Twitch, rozumím, Tome. Rozumím. Tak to je dobře, že pracuješ, ne, taky trochu, když by se z toho zbláznil jenom z toho chillování. Některé jsou na prachaci, některé řeší večeři a některé koukají na stream. Parádní rozdělení. Jop. Tak. Dobrý. Ty pavouci nejsou vůbec vidět, jo. No a už to jde rychleji, čete, jak jsem sliboval, že jako ono se to pak zrychlí, ten první, úplně ten začátek je nejvíc peklo. Oni fakt nejsou vidět, jo. Ale jsme tu jak na střelnici, to se mi líbí. Je tamhle další truhlička, super. Další truhlička a tady už to je vše.
Takže ještě tady radši uložíme, známe se, jsme tady minule vybuchovali, protože jsme si spletl, který člověk je vychytaný na pasti. Garrett. Paráda, hele, paráda, kámo. Už to začíná být zajímavý, už to začíná být skvělý. Potřeboval bych ideálně ještě umět léčit otravu, ale to nějak dotuníme. A tady se leze zpátky a teď já potřebuju... Jsem zapomněl kudma do prčic. Jo, já myslím, že takhle, že jdu správně. Tady jsme byli, že jo? Takže jsme to všechno prošli, ne? Nebo ne? Tady se leze zpátky. A tady už jsme to taky prošli, ne? Jo, já si myslím, že jsme to prošli celý. Tak jo. Ty jsi ta diplomatičtější polovina. Tomášové, tady si rozebírej, kdo co bude dělat. Jako za starých časů. Když nebyl multiplayer, že jo, tak jsme takhle hráli třeba, nevím, různý blbosti, že každý měl na starosti tam nějaký klávesy a podobně, to byla pecka. Tak jo. Takže máme vyčištěno. Máme relativně prachy, takže si zkusíme upgradenout všechny postavy a jejich vlastnosti, co máme na čtyřce. Tady to funguje tak, že abyste věděli, že jakmile máte něco na čtyřce, tak to můžete tomu dát nějak pokročilý nebo mistr, jak se to tady jmenuje. Tady to může se mrknout třeba a tady to někde i vidět. Expert. A to najednou potom vám dá jakoby nějaký další bonus. Stojí to dost prachu, my teď tady nějaké věci máme, takže prostě jenom obejdeme, aby jsme v tom byli lepší a uvidíte, že za chvilku nebudeme z těch peněz mít vůbec nic. Pixi, ahoj, ahoj. Jo, Tomáši, to byl luxus třeba tehdy Wolfenstein. Já chodím a ty střílíš, byla klasika, my jsme taky takhle hráli. Dokonce jsme jednou hráli na moje narozeniny, tak táta nám normálně vzal dva kompy a hráli jsme, to úplně nesmysl, byli jsme děti, že jo, ale hráli jsme jako ten samý level, jako synchronně, že jsem vlezl já do místnosti, kde jsem tam vykosil a řekl jsem, hej bacha, jsou tam třináctkové a prostě, a jenom jsme se takhle jako vlastně radili, bylo to celá cool. A pak jsme hráli starý GTAčko, protože já miluju starý GTAčko, já nemám moc rád ty nový GTAčka, ale miluju starý, jedničku a dvojku. A tam jsem vždycky miloval, jak když jeli pod tím domem, že jo, tak já jsem vždycky dělal tak, že jsem se snažil jako nahnout, abych viděl pod ty domy, což bylo úplně samozřejmě větší blbost. Tak jsme hráli s kamarádem a byli jsme už v nějakým takovým jako stavu, řekněme, že on chodil a střílil, ne, já jsem jezdil, jo, my jsme to měli tak, že jakmile se nastoupil do auta, tak jsem řídil já. A do té doby on chodil a všechno řešil, on i střílel. A nějak jsme se podle mě vyklili a on si dělal prdel z toho, že nenastoupím. Takže vždycky, když jsme umřeli, tak než jsme došli do toho auta, tak on měl většinou plamenomet a většinou jako rozbil to auto dřív, než jsem do něj stihl naskočit. A to nám vydrželo na spousty hodin zábavy. Paráda. Luck be with you. Na experta to stojí 2000, Pixi ne všechno jsem koukal, něco stojí litr, něco stojí 2 litry, něco stojí dokonce ještě míň, myslím si, ale je to tak nějak jako, že od 5 kila do 2000 to pohybuje, plus minus. Navrhuji fightera na druhou stranu, tak potřebuji brnění a něco, jasně, jasně. Už tady, tak, tady se doléčíme ještě. Mrkneme na spely. Je důležitý. Hej, Pixi, po tvém prvním vysílání mi to navnadilo a začal jsem to hrát taky. Jsem v Iron Fistu, druhém městě, a tam jsem ty dungy na mě dost hardcore. Hrozný grind. Je to tak? A budeme to dělat i tady. Zjistíme, že máš pravdu a nebudem na tom jinak, uvidíš. To je strašný psycho. Já vůbec nevím, jestli nějaký mám, co dělá omráčení. To umím, jo, to můžu umět, to jsem si nevěděl. Cool.
Vypustí, počkej, a ohnivá střela, ohnivý štíp je to, co já totiž dělám. A to je nějaká mrtka, a už to vidím. Kouzlo stojí 2 body many. Kouzlo vystřelí jeden ohnivý štíp na rozdíl od většiny kouzel, toto je nechválně nepřesné a má stejnou šanci na zásah jako normální šíp s bonusem k zásahu k dovednosti v magii ohně. Aha. Pokud zasáhne šíp, zasahuje za 1 až 8 zranění. Takže to je jakoby vlastně default mrtka, už tomu chápu, už to chápu. Takže já potřebuju tohle, ohnivou šipku. Prout ohně na jeden cíl poškození je... Proč mi to blbne? Poškození 1 až 4 body za každý bod dovednosti magie ohně, to znamená 4k4. Ohnivá šipka je bezpečné, efektivní kouzlo a stojí málo many. Takže mi to ještě radí, jestli si to mám koupit nebo ne. OK, a tady by to mělo být, takže ne, nekupuje to levněji. To je zvláštní, jsem si myslel, že... Dobře. Určitě koupíme. Mrazivý prout. To zatím asi nepotřebujeme. Odolnost proti magii zní skvěle. Ty odolnosti asi koupím, protože to nikdy nevíte, kdy budeme potřebovat. To se může hodit radši. Kolfalko, čau! Čau u nás tady, vítám tě, zdravím mého zombie přítele, koukám, že už začínáš mít stejnou barvu jako já, anebo stejná hide and seek. Jak to myslíš? Teď jsem to nepochopil, promiň, ale možná jsem jenom mimo, jakože vypadám víc jako zombie nebo míň jako zombie. Jsi bílý jak stěna, ok, dobrý, ale měl bych na to být líp, cítím se líp. A možná to jenom kamerou, nebo nevím. Se pak když tak můžu nějak jako upnout, abych byl víc jako růžovoučkej, jestli chcete. Nebo jestli to není možná tou tady kapuckou. Předtím jsem byl barevnější, no vidíš. Tak třeba si to jenom namlouvám, že jsem na tom líp, že jo. Jú, to ještě dává extra zbroj, třídu zbroje, takže to uděláme takhle. A takhle. Poink. Ne, uděláme to takhle. Jsem zatím obyčejný, promiň, v nízku. Tohle to prodáme. K ničemu. Tohle nevíme, musíme zjistit. Obyčejný prsten. Nevíme, musíme zjistit. Čaroděvo oko je k nám hovnu, protože stejně už umíme. Tak. OK. Tak, teď jdeme na prodej. A jdeme do Iron Fistu a tam teda vytuníme snad všechny jako věci, co půjdou. Mrkneme si, že náhodou ještě nemáme další level, ale myslím si, že asi ne. Ne. To už bych chtěl moc, samozřejmě. Musíme prodat. Boom. Identifikovat. Boom. Pěkný. Ráda. Tak ještě tady. Co jsem to chtěl, identifikace. Už to jenom prodáme prostě. Že prodáme hop. Jo, ještě tady to si musím prodat. Paní, jděte pryč. Tak jo. Bílý jak stěna, Bobby Sud, tak to už konečně vypadáš jako streamer. Chvilku to trvalo, čete, museli jste jako vydržet, já se omlouvám, že mi to trvalo tak dlouho, ale jsem tam. Jupi. Tomášinka se zamyslela a navrhuje jako druhou postavu, která bude tvá nejoblíbenější, samozřejmě kromě nás, je fighter. OK, ale vy už bohužel budete klerik do konce téhle hry, takže leda příště. Tomáši, to reklamujete pozdě, Tomášové. Mám ve hře problém s magem, dává mi malou damage, a když má inteligenci kolem 22, lešníci mi dávají 5x víc damage. Teď zjistíme, Pixi, jestli nám pomohla ta střela, jestli si všimnul teď, jak jsem ji nabral. Já si myslím, že tam bude totiž hovacký rozdíl, protože koukej, jo. To v jednoduchém popisku, koukej, ohnivý šip ti ještě říká, jakoby toto je dementní kouzlo. Jo.
Nechválně nepřesný, stojí dvě many, dává 1 až 8 zranění, prostě vždycky, je úplně jedno, jakou magii budeš mít, jestli jich máš na 10 nebo na 1. Tohle dává, tohle hlavně bliká, ale dává to, stojí to 4 many, ale... Proč to tak bliká? Myslím, že mám poškozenou myš možná. A je to 1 až 4 body za každý bod dovednosti. A to je najednou mnohem víc, jo. No jest, hele, dej, kup si ohnivou šipku. Uvidíš teď, než nám to půjde mnohem líp. Jsem si tím skoro 100% jistý. A tady teď já potřebuju udělat ohnivou šipku a označit to jako rychlý kouzlo. Snad to teď vyšlo. Jo, je to tak. A teď už to půjde líp, uvidíte. Teď jsem zapsal pro mě, co tady potřebuju. Jo. Tohle jsem chtěl prodat. Ty svitky mě seru, já s tím vůbec nikdy nic nedělám, no, takže tak. Jo, že se máte nejdřív starat o vás a pak hned o fightera, už to chápu, sorry. Chápu. Pro mě je to nejdůležitější ku podivu tak, že fighter bude poslední, protože fighter má nejvíc HPček, takže pro mě nejdůležitější healer, potom second healer, takže paladin, potom sorcerer a pak až teprve knight. Takže já mám vlastně v hlavě takovýhle pořadí, no, abyste věděli. Tak, tím si myslím, že tady je splníno. Když se podívám na mapu. Jo, tady jsme to ještě neprošli. Tady se můžeme podívat, jestli ještě něco není tady takhle za kopcem. Jo, tam ještě něco je, tam se ještě bude střílet. Tak to tady jenom nabereme manu. Jo, to je zdravý, mana je tady. Myslím, že jo. Jop. Aspoň si otestujeme tu ohnivou střelu. Čete. Tak. Pro jistotu, no jo, tamhle už to je, koukejte. Tamhle je kemp celý ještě. A sváně, ohnivá střela, jo, tyjo, teď to určitě nic neudělá, budu pěkně nasilný. 10 bodů. Jo, pixy, takže takhle, jakože to fakt fachá, jenom prostě to chce i přes lepší spely, no. Tak to vpád dva intelky mikro mám naopak. První kupuju výzbroj fighterovi, protože je to tank a pak se mi daří, že by soupeři do něho trefili, tak musí hodit crit 20 jinak mis. Bobby Sude, takhle to dělám taky. Taky to dělám třeba i v Pillars of Eternity jedničkách, dvojkách, prostě jdu s ním dopředu. Dělal jsem také i v Balderech dvojkách, že jsem měl vždycky jako jednoho, který jde dopředu a byl totálně natuněný jakoby na obranu. Tady, jak jsou všichni vedle sebe, tak já nemůžu tohle strategické řešení dělat, že jo. Takže jsem bohužel jako odkázaný na to, že musím mít tak, jak jsem vám říkal. No. Harry Potter, je to tajná truhla? Zeptám se takhle. Já nemám teď rád moc backseatování a tohle si chtěl bez jakýchkoliv hacků, proto jsem třeba ani na to tajné místo, který je přímo v novém Sorpigalu našel. Zeptám se takhle. Co v té truhle je? Je tam toho hodně? Změní to úplně gameplay? Bude to nějaký jakoby úplně overpowered prostě jako artefakt? Pokud jo, tak mi to neříkej a nechci jí, pokud ji nenajdu sám. Pokud je to něco, co je jenom navíc, jako pár zlaťáčků a nějaký jakoby vlastně docela dost obyč věci, tak klidně jo, tak mi klidně řekni, kde je. Ale ať si tím neskurvíme ten gameplay, jako ať je co nejvíc opravdovej. To oni ho pak ignorují a zabít zbytek týmu a to pak domlátí sám. Aha, cool. Mě právě kamarád říkal, že v Pathfinderu je docela dost jakoby dobrá ta inteligence, že jako nedělá úplný hovadiny, no. Což je super. Právě, to pořád, co máš v hlavě, je špatné, správně, klerik teda my, pak fighter, pak wizard a pak někdo tam vzadu, konkurence na heal paladina, rozumíme si, aha, tak já už to chápu. Tak. To je fakt to je jako šílená střelnice, chudáci. Jo, tady je strom, ten je na prd.
Hele, tak jako uděláme spell za spell, jo. 10 bodů, 10 bodů je dobrý. No, to už je mnohem lepší, to se mi strašně líbí tohle. Najednou je ten kouzelník konečně k něčemu. Ježiš, akorát se musí trefit tam, kam potřebuju. Dobrý. Nechoď sem, kámo, ty dostaneš. Já ti to říkal, jsi mi nevěřil, prostě a vidíš, jak to dopadlo. Je to stejná skupina Legolasů, jasně, tady musíš totiž mít skupinu Legolasů, ten začátek totiž nejde jako, nebo asi jde, ale je to prostě taková klasická finta, kterou podle mě dělá každý. Viděl jsem to u Rika, tohle jsem vlastně jako i já vymyslel v nějakých těch svých 13 přesně jako hned. Nebo hned, já jsem se bohužel tady prokousával tímhle s tím, protože oni ty luky můžete si vytunit a naučit až v tom Iron Fistu, což je ta druhá mapa, jo. Ale teď jsme to trošku hekli, že jsme si tam hned jako došli pro to, no, takže už víme. Jak to vykropil. No jasně, prostě už jsem říkal, že to bude rychlejší. Minule jsem to říkal furt, teď už to tak aspoň je, už nic jiného. Je tady na pobřeží, obklikej kameny u vody. Aha, ok, tak tady ty kameny já občas někde jakoby proklikával, tak já na to mrknu, hry pouzře, díky. Tam pár věcí, nic OP, jsem tam nikde nenašel, paráda, tak já na to mrknu, no. A to musím mít tu perception, nebo ne, protože on je dost možný, že když nebudu mít perception, tak je můžu obklikávat jako idiot a stejně nic nenajdu, jo, ale uvidíme. Nejdřív to projdeme tady. Ježiš, teď jsem to mám zase otevřel úplně špatným člověkem. Tak. Dobrý, tohle je nějaká klasika. Tady jsem měl jít asi jako první věc. Ale to nevadí. Zkoušíme kameny. Pláště potřebujeme, to se nám hodí. To je paráda. Tak. Pak budeme potřebovat i kytky sbírat, možná maličko, jakože... Že by tady? Kvalitní FPS, Iron Dragon Player, čau. Čau lovče baget, vítej, vítej. Hele, snažím se to dělat atraktivní, tak prostě jsem to udělal, jsem z toho stávky jsem udělal FPSko, no. Expert staroblý zbraní, žádná dnešní zbraň si nevrná zbraním z času zázraku, nevím, zda ty zbraně ještě existují, ale pokud nějakou najdete, ukážu vám s ní pár triků. Opravdu, nejsem blázen. OK. Rexela. Málo lidí vůbec ví, že tyto zbraně, to mám, říkáš furt to samý, kam. OK. Hodně učitel nestojí za to vytopavení studenty, možná, že se budeš muset trochu pohlednout. Jasně. Ta fotka Igora? No tady je. Jakýho Igora? A taky jsem mi říkal, že to pak zase bude tuší, James Diego, jo, to jsem říkal, a to tak bude, ale to bude opravdu jako třeba gameplay, podle mě třeba za 3-4 sessiony. Pravý horní roh. Jo, myslíš, jasně. Trošku slintá, no. Já myslím, že musíš tu fotku přímo tam u něj. Tak. Hele, ty vole... Žádný kámen nikdy nevidím, který by se dal. Já si myslím, že mám možná malou perception, víš, já jsem mi totiž nedával do ní moc. Můžeme zkusit tamhle ještě, a to jsme myslím už zkoušeli. Vidím blbě, čete. Podle mě jsme to tady prostě všechno prošli. Nevidím toto. Tam zkusím ještě poslední. Ještě na to kašlem. Hm.
Podél vody je, jo. Ale já jdu podél vody a tady nikde nic takového není, hele. Pravý horní roh, vpravo nahoře. Jo, vymyslíte toho Igora ještě, je to tady docela těžký. Já jdu, že by to bylo teda schované někde tady. Nep. A tady už někde kameny nejsou. Nevidím, hle. Na obě strany, jo, mám zkusit. Hele, mrknu, mrknu, ale pak jdem od toho, jestli to nenajdu. Dávám ti poslední šanci, hry pousre. To je tamhle něco zajímavého. Jsem se podle mě nikdy nebyl ještě. Je super ten zvuk, ne? Jak je zalupovaný úplně, jako že to je slyšet, jak svin. Chat přituhne až za chvilku v Enerfis, to přesně tak, jak už jsem psal, nejhorší otrava a nemoci, když ji nevylečíš hned v chrámu, pak mizí za léčení peníze dost rychle. Za A a za B ty dungeony, které tam jsou v Iron Fistu, do kterých půjdeme, tak jsou dělaný jakoby, že jsou hro... A? Harry Pouzer, merci za spousty zlatáčků, které zprávě přihodil. Super. Tada. Díky. Každopádně jsou ty dungeon dělený tak, že jsou hodně lámaný. To znamená, my s těma lukama, který máme jakože vytuněný, tak tam nám bude úplně k hovnu. Takže to budeme pak muset vytunit líp. Takže toho jsme celý prošli. Tady ještě může mít sem, ale tady podle mě nic nebude. Já si myslím, že to máme hotový. Takže můžeme jít do toho, do Iron Fistu. Asi 1100 tam bylo. Pěkný, pěkný. Jo, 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 loot, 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 Kolfalko, přesně tak. Machruj nám tady s těmi emotama na Tier 2, přesně tak, tak to dělej. Tak jo, tady je to vše. Já se ještě podívám na učitele, jestli tady jsou, jako jestli máme všechny. Magii ohně máme. Země jsme vůbec neřešili, nový level asi nemáme, a jo, všichni jsou, no, všichni jdou spát. Magie duše, experta nemáme, nikoho tady s tím. To nemáme, nemáme, nemáme. To už máme, že jo, magie těla jsme u Tomáše zvedli, jo, už jsi expert v tomto oboru, paráda. A tady ještě potřebuji se mrknout jenom v té druhé straně, jestli tady není něco, co náhodou bychom pak litovali. Kobří vejce jsme prodali. Expert posilování to zatím nemáme. Expert meditace jsme, myslím... Ale meditaci bych se rád naučil. Tady je minimálně jakože... to mašinky, aby se měli víc spelů, že jo. To pak budeme muset udělat. Nevím, kde se to dělá, ale... Jo, tady ty jsme jenom tady zachránili, přivezli. Dobrý, tak je to ready. Klep, klep, díky, díky. A tady se občas ty podkovy respawnují, by the way, takže... tak, teď si počkat, anebo... Nebo tam jít pěšky, protože tady můžete chodit mezi mapama i pěšky. Ale uděláme to, že si dáme nocleh pěkně. I dobrodruzi si občas musí odpočinout. Fuck. OK. Tak jdeme. Jdeme pěšo. Doufám, že jdu správnou cestou a myslím si, že jo. Jo, 5 dnů. Paráda. To tady padla mlha. Tady už to bude trochu tuší, čete, jo? Takže, ale tady naštěstí tyhle sty jdou vybít docela easy. To je taky taková střelnice, naštěstí.
Odpočal jsem si před dlouhou túrou, vidíš, to mě ani nenapadlo, přesně tak. Asi jsem udělal chybu v Iron Fistu s Nikolajem, odklikl jsem quest Nuda a utekl mi do Cirgusu, teď ho budu nahánět po celém kontinentu prej a mám zavřený hrad teď. To jsi udělal chybu, to je normální, běžný, to každý takhle má. Myslím si, že dokonce ani jinak to nejde. A v tom hradě stejně nemůžeš jakoby získat jiných moc věcí, ty potřebuješ nějaký větší level, abys potom mohl tam být kavalír, jakoby, aby tvůj rytíř se mohl stát kavalírem, jestli se nepletu, nebo něco takového, ale to vůbec nebuď smutný, tohle to je prostě normální, to je prostě klasika, nám se stalo to samý, myslím, nebo ne, jako zdrhnul, no, takže, pak prostě, já není kašlu a pak jako někde na toho prince vždycky omylem narazím, až po nějaký další době. Tak, tady to je docela jednoduchý, tady ten venek jako je dobrý. Ten je docela easy. Pak jsou tady ještě rádci, který střílí, ty jsou už trošičku problém. Ale taky se to ještě dá. Každopádně tady aspoň minimálně čistíme cestičku, aby tady mohli chodit normálně lidi, že jo? Jdi pryč, prosím tě, tady nevím, co tady děláš. No. Tak. Tak. Ty, já to fakt hraju jak Wolfensteina, ty vole. OK. Tady ještě jedna mrtvolka. A... ty svině. Tak. Je, yeah, dobrý den. Tu máš. A tu máš. On to přežil, jenom stej. Tak, to jsme měli vyčištíno. No to. Shangi, čau, vítej. Teď tady kosíme takhle tyhle ty bávce, to je docela easy. A jsou takové jako free expy. To není nic jako složitýho, těžkýho. Nemělo by být. Ježiš, ty jsi tady, kde jsi tady objevil, kámo, tady hitchhikuješ někde jako po horách. Hitchhikoval jsi v minulém čase, musím o tobě bohužel mluvit už. Ty jo, ty jsi tady ve hoře, to, ty se dobře kryješ, ti řeknu, kámo. No, tyhle ty jsou pěkný svině, protože střílej, ty jsou nepříjemný. K těm je naopak dobrý zase doběhnout. Tak. A docela toho vydržíme, by the way. Tady ještě někdo vedle mě, jo. Tak. Dobrý den. Jej. Tak, vyčištěno, ne? Dobrý. Dneska bude Divinity, jo. Bude. A nevím, jak jste daleko dlouho se to nehrálo. Zrovna teď tak přemýšlím, jestli má smysl už teď kupovat Baldur's Gate 3, nebo si prostě počkám. Hele, já jako... stojí to docela randál, Shangi. Já bych si spíš jako asi počkal, bejt tebou upřímně. Že tam ještě jako spousty věcí, animací jako nefunguje. My jsme spíš jenom jako nedočkaví, jestli jsi s náma nedočkaví, jak se můžeš mrknout, že to tady třeba Matyáš zase bude hrát, protože to určitě plánuje. Ale... ale jinak zase... nemyslím si, že to za to stojí, no, upřímně.
Stejně si 2 litry, že skoro, ty vole, to jako není úplně. Že by si je rád podpořil. A jak říkám, jako by mě ta hra baví, ale prostě bohužel Baldy to nejsou, no. Nemá to s Baldurama nic společného. Jsou to prostě Divinity ve světě Forgotten Realms, podle mě, no. Tak to bude dobrý stream dneska. Bake rozhodně bude v pozitivní náladě. To je ironie, nebo ne? Bobby sude. Já jsem na to moc těšil. Já jsem se na to moc těšil. Hrozně mě to mrzelo, že jsem to musel Bakeovi několikrát odvolat kvůli ty své koroně. Koukal jsem, že když jsem byl u něj na chatu a jenom jsem během streamu říkal, že to zvládnu, tak měl hrozně hezkou radost, což mě fakt jako potěšilo. Takovou tu úplně dětskou, takovou tu, jako, že opravdu nic nepředstíral a tak. A já se taky těším. A taky jsem zapomněl, kde jsme skončili v Divinity 2, takže já myslím, že chviličku to bude rozkoukávání, dáme si pár fightů, bude to v pohodě. Jestli jsi na Discordu u Bejka, tak tam má novou zprávu, možná ti promine i nějaké věci. Jak to myslíš, Bobby Sude? Mám se bát, nebo co? Mé kapuci chybí ouška, já nejsem Japonka, kámo. Jo, tohle je první dungeon, který když tak můžeme řešit. Čete. Ale my nechceme řešit ještě ten dungeon, my to tady chceme nejdřív postupně pokosit, nabrat XP. Boj se jedině toho, že budete až moc odkládat třetí kampaň? Jak to myslíš? Jakože už chce hrát jindičko? Nebo já se na to snad podívám, co tam píše, ty jsem jako směně. Já nesnáším, když mě někdo takhle napíná. To nedělej, Bobby sude. Pokud ty budete víc odkládat, tak tam bude zombie Ulrik. Aha, ok. Ulrik číslo 2 nebude ještě hratelný. Ok. Hele, dostal krásný art. Bake. Moc povedený, podle mě. Já si tady upřímně myslím, že zatím je to nejpovedenější od Cyrila. Art k těm postavám, co zatím máme. Máme další art hotovej. Máme další art hotovej, další postavu, kterou vám neřeknu, co je, kdo je, kdo ji hraje. To můžete typovat vy, ale dáme ji ven v neděli. Dáme ji ven v neděli dopoledne jako nějaký takový tease, že furt třetí kampaň, respektive tu kampaň za srdcem a zady připravujeme. Ale že budeme hrát v neděli něco jiného, budeme hrát ten starter set. Matyášem jako s Dungeon Masterem se moc těším. Úplně skvělej na popisy oproti mně. Žádný jako, žádný prostě, žádný aby, takže budete úplně nadšený. Citace z Discordu. Asi na čase si zjistit zásobu kooperativních her pro 4. Příští rok se rozrostem až čtvrtého rodinného příslušníka. A je na místě vám i všem poděkovat, jakožto full time. Už jsem skoro 2 roky a váš support a vděk nás kačkou ještě, že to vše má smysl a perspektivu. Děkuji za možnost tohle celé dělat komunitu a příští rok to bude úlet. Zažívat všechny strasti a sásti znovu. Ty vzpomínky jsou na to strašně fajn. Těšíme se neskutečně, jsme zvědaví, jak se malý bake s tím, čím popasuje, jak bude plnit roli velkého bratra. Jo. Není to prdel, by the way. Jakože existuje takový jako oblíbený fór, že jo, že mít jedno dítě jako je z začátku pecka, ale pak zjistíte, že to je úplný hovno, že oproti tomu mít dvě děti, že to je jako mnohem a náročnější. Ale chápu teď už tu vaši poznámku, aby z Bejka vůbec něco bylo během toho. Takže dobrý, takže máme 9 měsíců, oznamuje se to po 3 měsících, takže máme 6 měsíců do toho začít hrát. Díky čete, to je naprosto zásadní informace. A oni mají dost velký rozestup, to jo, ale i tak je to docela dost na hlavu, protože nemáš tolik času. Naše holky mají taky hodně velký rozestup. Jedný je skoro 8, druhý jsou 2, takže 6 let, což taky není málo. A pořád je to jako dost náročný. Jedno dítě, žádný dítě, přesně tak, no. Divinity 2 nejsem schopný dohrát. Myslel jsem si, že jsem na konci a vyskočil na mě zase velký ostrov, prej poslední. Trochu mě to odradilo. Dávám pauzu. A, chápu.
Mě docela baví, že jakoby si to tam můžeš tak jako nějak ten pace sám trochu mixovat, že vždycky jako mám pocit, že to i s Bakem se snažíme docela dost často takhle dělat, že jdeme vždycky nejdřív nějaký fight, to je jakoby docela dobrý a jednoduchý, a pak když už toho je hodně, tak se chvilku prokecáváme nějakýma questama, že aha. Tak jako střídáme. O, 11 bodů je pěkný. Počkej, ty vlastně umíš teď taky healovat, viď? Ale možná preciznost. Už se mi ta naše skvadra začíná líbit. Už mám pocit, že to je jako, že tady každý dělá nějakou práci, ne? Že tady jako... lidi chillujou jenom. Paráda. Ne, už střílíš tam, ty vole. Mě trošku štve. Hop. Dobrý. Hop. Musím pak vylepšit ten luk. Naprosto zásadně. Hop. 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 Není střílen docela dost, ty on mají docela i koukám. Dobrý. Svinňáku. A... Teď se ta první... Nevím, jak ještě nějaké léčení bylo. Jsem si všimnul, ale... Hele, koukněte, jo, čete, takhle to je, jo. Richard čtvrtý je nám důležitý jenom dokud má manu, pak mu dojde mana a serem na něj. Riku, čau. Víš, že na to jsou full HD mody i na šestku. Já jsem totiž hledal, protože jsem viděl, že ty jsi to měl, ale já jsem to nenašel u šestky. Možná jsem jenom slepej, tak to ještě tak jako zkusím. Každopádně čau, vítám tě a někdo se nechal nalákat, přesně tak to je, no. Já jsem ti o tom říkal, že jo, a já potřebuji teď něco během toho, jak jsem nemocný, že mám koronu, mám covid, tak potřebuji něco, u čeho nemusím tolik myslet, což u Tormentu nejde, protože tam musím často roleplayovat, takže tak no. Staty toho kněze, jak ho mám já, ti ukážu ti klidě opiďo. Staty klerika, myslíš, že jo, klerika mám takhle. Jestli ti to teda nějak jako pomůže. Ale vlastně jsem šel jenom klasicky, protože jsem si zjistil, co potřebuji za velkou vlastnost, což je tady osobnost, že jo. A to jsem naapoval, to je všechno, tady jsme toho zase moc jako nevymýšleli. No, to jsem dal vysoko, protože osobnosti to píše i, že to ti dává manu, myslím, nebo možná i jako možnost, jak se trefíš. Nevím. Upřímně nevím. Jo, teď má preciznost a netrefí se, ty hodně. Tak. Tak, jdem. Ne. Svinňáci. Nemůžete chodit rovně? Jo, tady u toho stromu to není úplně nejmoudřejší. Pojď. No. Easy. Tak Riku, tohle je zase moje. Moje dětský, mají ten magic. Já jsem to tady říkal na chatu, já jsem si to pustil i proto, protože já jsem to hrál jako malý, když jsem byl nemocný. Takže. Tvůj taky, já myslím, že tvůj je ta osmička. Ne? Do prčic.
Ale jestli teda někde je Full HD na šestku, tak to samozřejmě musíme dotunit. To vylepšíme. Něco si pamatuješ víc, jo? Osmička, chápu, chápu. Tak. Ale. Paráda. Pak vytuníme. Tak a tady je další dungeon a ten je tuhej, tenhle ten si pamatuju, tam jsou banditi. A ten je právě, že jsou tam strašně úzký uličky, strašně jako LK, je to úplně psycho. Osobnost je hlavní stat kleriku ve všech D&D. No, to není přímo osobnost, ono potom v D&D jsou to jakoby, je to wisdom, což je moudrost, ale je to podle mě úplně to podobný. Moby sude. Takže tak. Kolfalko, za chvíli bude mít Bake vlastní Airsoft tým a budete hrát proti Bakeovmu stádu. To je sice pravda, jestli Bake vůbec někdy na Airsoft dorazí. A řekl ví, o čem mluvím. tak, myslím si, že možná máme nový level, nemáme, ok. Každopádně máme prachy, takže půjdeme upnout nějaký ty věci, co bychom mohli umět, to znamená meč, luky, no se nám bude pak líp střílet a všechno. Jdu správně, jdu. Dobrý. A pak půjdeme do dungeonu nějakýho, no. Tady někde jsou, myslím, zbroje postupně, všechny. Expert nošení kožené zbroje a já si myslím, že my nic nemáme, ne? Nebo má někdo? Umí někdo kožená zbroj? Ne. Ale to klidně můžeme zvednout, to vůbec ničemu nevadí. Ne. Vidím, že jsem to úplně vysral, ok. Ale tady si myslím, že jsou jasně štít. Počkej, štít taky jsem neudělal, zatím jsem nikomu nedal do toho. Ne, jenom do dvojky, jasně. OK. Takže tady se sem potom přijdeme... Plátová zbroj, pamatuju si to dobře. Kružková zbroj, paráda. Důležitý vědět. Creakspear Castle, tam jsem dost narazil. To už se nepamatuju, co je, takže uvidíme, až tam dojdeme, jak na tom budem. Každopádně tady jdou... Má harfa, jo, ten se furt cena zkříšení. Cena za znovu zkříšení v chrámu vždycky přesně odpovídá množství zlata, které jste měli v okamžiku smrti u sebe. Aha. Aha, proto se měnily ty částky, možná i v tom novém Sorpigalu. Aspoň jsme tady odpověděli jednu důležitou věc. Takže. Já si jenom mrknem, jestli nemají nějaké věci, mají docela zajímavý, ale my asi spíš potřebujeme ne vybavení, my podle mě potřebujeme spíš ty skilly, no. Ty vole, tohle. Plus 4, 5D, 2 plus 4 a tenhle ten je plus 2, 5D, 2 plus 2, kolik stojí? 400, 600. A to je jenom zranění, nebo třeba plus 4, takže to mi dává ještě, že se spíš trefím. Jo, už tomu rozumím, takže to je fakt jako v D&Dčku. Koupíme. To je takový to, když jdete do obchodu, že jo, jdete třeba, nevím, jdete na stránky fantasy obchodu, nebo prostě jdete do Černého rytíře. Jdu si koupit jenom jednu knížku na D&Dčko a pak tam ty vole vždycky, pak tam vždycky zahučím úplně strašidlánsky. A jinak my máme všechny lepší luky, máme, takže tohle si to pak prodáme. Oka. A tady se vylepšují luky, což je naprosto zásadní. Tady u té paní, jo, pojď mi. Poink, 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 už jsme bez prachu. Tak to bylo rychlý. Ještě by to teda chtělo pak ideálně experta meče, no. F2, co dělá F2?
Teď se trochu bojím zjištění tisku kalorie 2, trochu to usnadní cestování. Co dělá F2, než to zmáčknu? Kecáš. Wow, double speed, kámo. Merci, tohle je docela dost zásadní. To jste tady pomohl všem na streamu. Díky. Výhoda hraní prostě na streamu, no, s chatem. Tak, ještě expert. Ohně, ale na ně, teda ohně meče, co to kecám. Ten byl tady, no. Ale ten chce spousty prachu. Šit, zkusíme tady něco prodat. Uvidíme, jestli to bude stačit. Jo, to padám za 50, tak to je nám úplně hovnu. Mrknem, co tady máme všechno. Jo, ty nevíš vůbec nic. Jsou prostě úplně obyčejné věci. Ale pláště se hodí vlastně. Pláště totiž vůbec nepoužíváme zatím, takže pláště se hodí. Osobnost? Osobnost, tak to děláme takhle. Super. Učený prstýnek. To je vše. Okay, takže tady to prodáme. No, z toho moc prachu není, jenom tady nebude zavazet. Škoda, no. Jo, ještě jdem, za to zaplatíme maloučko, ale tady totiž nejsou, myslím, někde kašny, které by nás uply, takže... Gandhi, to jsem nehra, to jsem neznal a to jsem to dohrál několikrát, no, tak jako, a pak je tam ještě F4 hraní v okně, ale nepodstatné, jasně, jasně. Expert posilování, to se nám taky pak bude hodit, by the way. Ale ta F2 je teda totál pecka, to je jako je... Co dělá tohle? Nic. Mistr magie duše. Mám jaký hovnu zatím. Ale tady někde byl čerstvý v gildě těla. Jo. Ale já bych potřeboval, tady někde byl chrám, ne? Tady někde byl... Tamhle. Tamhle. 30 zlaťáků. K čemu je to obdarování? Dá mi to něco? Riku, jestli jsi tady. F11 je quick save. Ok. Ale asi ty hrát se hard savenem, člověče. Quick save mi tady asi nefunguje, nebo nevím. Jo, tady jsou ty totiž ty jednotlivý gildy a já tady mám těla, že jo. A já to tady musím celý projít jak idiot. A budeme se umět líp léčit. OK. Odstraní jed. To by se mohlo hodit, ale nemám na to prachy. Rychlost by se taky mohla hodit. Odolnost proti jedu by se hodilo asi. Léčba zranění. Okay, vole. Všechno chci koupit samozřejmě, že jo. Tak zatím koupíme jenom léčbu zranění. Tak, teď nemáme se vůbec nic. A co se týče spelů, tak léčbu zranění zkusíme teď udělat jako quick spell. Ty jo, to je rychlost jak svině. To je jako na speedu prostě mají ten magicky, wow. Obdarování mi může dát blessing, jo. Kolikrát to, jako, že to furt musíš mačkat jak blázen a čekáš, a pak ti to někde ukáže nebo něco, ale abych věděl. Cool.
Dr. Mordred, ahoj. Hezký podvečer taky. Koukám, že taky máš zkušenost s Might and Magicama 6, tak to mám radost. Vítej u nás. Tady normálně hrajeme stolní RPGčka, budeme hrát teď v neděli s Rickem, který je tady s náma v chatu. Ale za chvilku od 8 budeme pak s Bakem hrát ještě Divinity Original Sin. Tak. Tohle bude rychlý. Tyva, to je na mě už docela rychlý, takže tady se zase zpomalíme maličko, jo. Tam na nás jdou taky. To jsou největší svináci, no, tyhle si na to střílení teď tady. Dobrý. Jsi tady docela vypíčený, kámo. Tyjo, teď jsou tam dva najednou, to je dobrý kouzlo. 13 bodů, to už je pěkný damáš. A z Legolase je sniper, ale teď by se měli být všichni snipři, jako no, teoreticky. Budu mít křížek u postavy, ok, díky, tak to nevyzkoušíme pak. Teď zkusíme heal. Heal taky fachá líp, tyjo, paráda, už to začíná být zajímavější. Oproti tomu začátku, to buďte rádi, že jste tady nebyli, Mordrede a Riku, to byl trošku pain. Samozřejmě. Tak. Tak a teď vy lůzodete k zemi. Jo, ty vydržíš. To ti musím nechat. Tak. Teď tady. Dobrý večer, pánové. Jo, ten oranžový je fakt. Tak, tady musím dát trošku bacha. Jo, tamhle střílí nějaký hajzlík totiž. Vy svině. Tyhle, ten heal je super, jak takhle najednou dává mnohem víc. Tak. Tak, sviňák. Jo, střílíš tak daleko, jo, wow. Okay. Tak. Tu máš. Tak, to jsem měl taky. Aspoň tady vyčistíme ten venek. Ono je to dosáhlo dost peněz. A teda asi i expu. A proto dělám až ty dungeony až potom. Ono je to totiž trošku jako... Říkám, pak ty dungeony jsou docela hardcore, no. Tady minimálně, zase takový jako trochu skok. Jsme rádi, že jsi spokojen s naší sihlovací schopností sem, Tomášové. Teď je to mnohem, mnohem lepší, jakože... Jakože koukejte, jo. Para! Sice tý many to chce ještě víc, takže musíme dát něco do meditace. Nějaký prachy pak. Aby jsme měli víc many, protože takhle to nepůjde dlouho. Je to cool, ale rychle se vyšťavíme, ale super. Překvapilo mě, že se to z lučišníku stává bojový mák při povýšení. Jo, něco takového si vlastně taky pamatuju. A oni totiž lučišníci umí kouzlit maličko. My nemáme lučišníka ve startovací skvadře, skupině, ale myslím si, že to tak je. Že to je, že oni potom umí normálně, mají takový ty základní spelíky mají, no. Hele, tady něco je, tak to tady vykosíme. Tak, díky. Ježiš. Tak, máme z toho trošku FPSko zase. Což ani vůbec ničemu nevadí. Ty hajzle.
Teď jsme to teda dodžnul trošku. Super. A tady jsou nějaký ty šrajny a ty já vím, že jsem nikdy nedodělal. Tady je to trošku nebezpečný, tady vím, že jsou trošku jako hustější. Že se dobře rozestoupí vždycky. Svinňáci. Tak. Hop. No a máme už docela dost naštěstí hitpointů, že tyhle ty šarvátky zvládneme. Minule jsme chodili vlastně po každém boji jsme chodili zpátky do chrámu, že jo? Což bylo trošku otravný. Tady ještě někde je? Hele, panáčku, kam to lezeš? Ti tady ušetřím. To je hejzl. A pojď. No, vidíš. Ani to nebolelo. Ty opaž tam furt takhle skáčou dolů. No hlavně nechci spadnout, že jo, samozřejmě s mým lokem. Tak. Super. Vyřešeno, hotovo. Frendobáde, ahoj, vítej tady u nás. Jo, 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 jedeme tady klasiky. RPGčka hlavně v Krotitelích. Stolní. V neděli hrajem s Rickem, který snad je doufám ještě v chatu. Ale... jedem tady Planescape, jedem tady Divinity dneska, pojedem od 8 s Bakem, s Arcadebusem, samý RPGčka, prostě tohle by měl být raj pro RPGčka, jakože Krotitele, takže vítej tady u nás. Zatím funguje jenom v určitém datu, já to vím přesně, Modrade, a musíš to nějak jakoby totálně vědět, nebo jako neznám nikoho, kdo by to dal, dá se to někde dozvědět, jakože, ale myslím in-game, ne jakože jako na Google, jak, kam máš jít, víš, to by mě zajímalo prostě, no. A ještě tady, když tak Frendobáde, aby toho nebylo málo, tak kromě těch stolních RPGček a nejenom D&Dčko, chceme dělat nějaký one-shoty, mám tady Alien a podobné věci, můžeš za mnou vidět. Tak, to možná na chvilku zvětšovat, jenom jestli to je víc vidět, ale tady různé věci, co budeme hrát, hrajem nebo tak. Tak, ještě malujeme miniatury, aby toho nebylo málo, D&Dčkovský vždycky v miniloru pořád takový máme. A pak ještě máme jeden pořad, ten se jmenuje Backstage a tam kecáme o všem, co se týká RPGček. Takže... pořád se tu něco děje. Snažíme se, aby se tu furt něco dělo. Cipni. Do ludi. Tak. Dobrý, jak to vypadá s levelem? No zatím ještě nic moc. Chvátalíku, čau. Vítej u nás zase zpátky. Jo, tamhle je další. Tak se musíme... ty jo, to léčení je fakt hustý. A tady nemám náhodou... to je odstraň slabost, OK. Takže tady umím léčit jenom tak jako malinko, dobré. No, pořád je to lepší než nic, wow. Třeba meditaci pak dát. To tak vidím. Tady to asi stopnem a půjdem postupně. Tak. Budeme si léčit. Dobrý. Dobrý. Paráda. Ty vole,
Náš lučišník to trochu dostal. Dobrý, dobrý, dobrý. No tak, to je teď zastrojeno do prdele. No pak budeme si zase zpátky do chrámu. Tohle není prdel? Už. Tady by to bylo na fireball úplně jak dělaný. Některé dialogy v dané oblasti jinak pokus omyl, no právě. A to dává, to zvyšuje vlastnosti, ne všem, myslím, najednou. Nebo něco takového tam je. To je v tomhle tom hustý. Ježiš, teď jsem se tady uklik. Dobrý. Tyjo, těch je. Těch je tu jak sraček. Tak, tady máme fintu božskou, kterou nám tady poradil. Už teď nevím, kdo to byl, ale bomba. Do chrámu. To je fakt super, tady ta rychlá chůze, úplně boží. Ale sválně, jo, obdarovat teda, tak sválně. Dáme na to celý 5 kilo a uvidíme, jestli Rick a Mordred kecelé nebo ne. Nic. Takhle. Ty plešničaní pixy přesně se furt pletou pod nohy, no. Je to tak, bohužel. 2 to mají, jo takhle, ono jim to postupně, už tomu rozumím, a tady totiž, ale jako jsem koukal, že není totiž vidět bohužel stav, že mi to neukáže, co to dělá, ani tady není nikdy vidět, že by byl nějaký jako aplý statistiky, vidíte, ani tady to není vidět. To je trošku na hovno, ale budíš, budíš, budíš. Tady jdem vykosit zbytek ještěráků a pak jdem do nějakého toho dungeonu. Už to tady na mě lítá. Tak jo. Ty jo, těch je. Ráda. Tak. Dobrý. Dobrý. Jak teď tady proti mě letí ten šíp, ne? A to vypadá spíš jako, to nevypadá jak šíp, to vypadá ty jak sekera, ale chápu, že to je jako, že to letí ze zhora, už tomu rozumím. Mluvil o nějakém křížku a ten máme my. Máme křížek, ale vůbec nevíme, co to dělá, no, takže tak. Hej tře, ahoj, děkujeme za 3. měsíc, juhu, jedeš sérii 2 měsíců, díky moc za sub. Vítej tady pěkně, užij si, čau, čau, čau bando, čau družino. Ty vole. Tak, už někdo sejměte, ty vole. Ty jo, ještě, že mám už ten lepší spell, protože jinak tady byl celou dobu úplně k ničemu, ten kouzelník Richard, teda. Má jméno, že jo. A hlavně ten spell to vypadá, že se skoro vždycky trefí, nebo že se vždycky trefí, což je bomba. Což je velká bomba. Ne, ne,
ty asi střílej spíš, sice se skoro nikdy netrefíš. Musíme ty, ten luk taky stojí za prd u toho, už ty naší paladinky. Musíme ještě nějak vytunit. Tak, dobrý, dobrý, jako se mi to líbí. Jako se mi to líbí. Pěkně dolů, všichni na kolena, kluci, na kolena, jo? Tak. Je. Tak, super. Požehnání zvyšuje šanci na zásah, pokud si dobře pamatuju. OK, nejsem znalec D&D, ale proč klerik nepoužívá inteligenci na zvýšení účinnosti kouzel? V D&Dčku, co normálně hrajem stolní, tak to je, že se to tímhle tím rozlišuje. Klerici jsou orientovaní na wisdom, to znamená na moudrost. Tady je to na osobnost. A prakticky to funguje stejně, já si myslím, že to je možná jenom nějaký překlad. Já nevím, jestli to je, já nevím vlastně v originále, jestli se to jmenuje stejně, ale je to podobný princip prostě. A tím se jako trošku odlišují potom i lorově, jsou vlastně takové vymyšlený, že jsou trošku jiný. A protože ne, nejsou, jakoby nejsou tak, nemusí být tak jako chytrý. V praxi já vždycky říkám u D&Dčka, když se mě třeba noví hráči zeptají, jak je rozdíl mezi inteligencí a moudrostí, tak taková věc, kterou já říkám furt dokola, do zblbnutí a přijde mi vlastně jako asi nejlepší, někde jsem slyšel od kamaráda, nebo jsem si řekl, jej, to budu používat, že inteligentní člověk, když mu dáte hádanku, tak ji vyřeší, jakože vymyslí správnou odpověď. Moudrý člověk už tu hádanku někde slyšel a tím zná správnou odpověď, jako rozdíl mezi nimi, no. Tak. Teď od tebe budeme potřebovat, kámo, ještě čarodějovou okorači jednou. Jo, těch tady je, co? Pojď, pojď. Ty vole. Bude ještě na dlouho. Wow, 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 tady to je moc, tady to je moc. Nemůžu se tady stepovat jak chci a... No, tohle by možná šlo. Jo, tam je. Tak, pojďte, pojďte dolů. A radši zdrháme. Tady to nakouříme. A jenom pryč. A to je to pomocí rajčat. Inteligentní člověk ví, že rajče je ovoce, moudrý člověk rajče nepoužije do ovocného salátu, to je docela dobrý. Tomáši, to se mi líbí. Tak to budu taky používat. Jestli se na to vzpomenu, já jsem v tomhle zapamětlivý, ale to je cool. To přijde fajn. Tak. Abyste věděli, proč tohle to děláme, čete, tak tady já vlastně, protože vím, že ty dungeony jsou tady docela dost tuhý, tak vím, že většinou tady, jak to teď krásně i dokonce simuluju, že všechny zlaťáky, co dostaneme, tak my spíš utratíme za chrám. Což je v pohodě, protože mě jde o to jim zvednout level. Jo, což se jednomu už povedlo, ale... A až to tady vyčistíme všude venku, tak pak budeme mít free na toto tady vyčistit ty jednotlivý ty dungeony, no. No to pak bude znát, jakože ty dungeony nám půjdou rychleji. Jakože vodost rychleji. Ještě mi napadlo se podívat tady nahoru jenom pro jistotu. Myslím si, že teď tam stejně jako nikdo nebude, ale když máme takhle rychlost, tak to je bomba. Tady můžeme rychle projít. Putování. Jo. Je březen, měsíc osobnost. Odcestuj do kaple osobnost, modli se a budeš odměněn. A tohle je a kaple čeho? Ztráty a nalezení. Když jste to nenašli, díky a rada. Než postoupíte o kus dál, doporučil bych vám předvést výsledky pátrání šesti pánům Enrotu. OK. Ale čeho je tohle kaple? Jak to poznám? Shit. Na mapě to není?
Není co? Ne. Jak to mám poznat? Čus 23, ahoj, ahoj, hezký den, přeju všem, přejeme taky tobě. Čau, vítej tady u nás, pěkně se usaď a užij si klasiku. Ty vole, jak to zjistím, co to je za chrám tohle, ale... Hlavně si se, že někoho minimálně s expertem na zneškodňování pastí a pokud hraješ prvně, tak určitě taky Perception. Jo, jo. Někoho na zneškodňování pastí už máme, dokonce ho máme na 4, jenom potřebuju money na to, abych ho dal na experta. Perception, to jsem se zatím na Perception jsem se upřímně vykašlal, takže to asi pak bude muset nějak potunit. Tak. Ne, to jsem nechtěl, jsem chtěl to mágovo oko. Aha. Tak pojďte vy. To bylo rychlý. Tak a půjdeme tady z boku, protože tady mi přijde, že jich je méně. Tak jdi dolů. Ser mi tady. Ty, jak tam vylez? Já si taky. Tak půjdeš dolů, kámo, jo? No tak ne, tak nejdřív začnu tady tebou, OK. Tak. Jako se mi to líbí. Ne, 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 ne. To určitě ne. Jsme vylezli někam, kam jsme ještě úplně nechtěli. Zmetek. Musím healovat, musím healovat. Tak, už to lepší. Parada. Mám ještě jeden šulin. To je zvláštní. Se nedostanu, ne. Peňážky se hodí. Jo, takhle, to je jenom kaple poutníka, to není jakoby už jedna ta šrajna, rozumím, díky, jo, jo, to není chrám, ale síra, měl bys mít napsané v deníku, kde jsi ho našel, ok. Hej, jo, Miri, jako čau, jdu si pustit stream k vaření. Už jsi slyšel ty zprávy od Bejka, jo, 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 já mu taky dneska pogratuluju, až se uvidíme na Divinity. Už nejsi první, kdo to tady roznesl, takže... Takže paráda. Další škrně, další pařan. Ty svině. Ne, ne, okej. Tak. Ne. Fuck. Čete. A já jsem to podle mě uložil, já to budu muset podle mě dojít s tímhle. Já jsem zvědavý, kolik to bude stát, protože jinak jsme možná v hajzlu. Ale tohle jsem teda nevychytal. Tu past musíme teda evidentně vyřešit jako hodně rychle. Přesně proto expert disarminguju. Přesně tak, chápu to no. Teď už to trošku dává smysl. Tady vidíte, jak to vypadá, když člověk ignoruje chat. A ještě, že mám aspoň do toho... Sbíráme peníze na Resurrect. A když nebudeme mít, tak jsme v prdeli. Takže jdem zpět a držte palce, čete. A pak musíme to na ten disarming to dát co nejrychleji, protože jinak to takhle nepůjde dál.
katál nepůjde. Co vůbec korona, všechno v pohodě, to si oni není radno brát na lehko, vím to, miliakou. Taky jsem proto doma, máme samozřejmě karanténu, nemůžeme nikam. A, takže jsem tady s rodinou a jako odpočívám, já jsem teďkon spal vlastně celou noc a pak ještě odpoledne s malou, takže se snažím fakt jako dávat si na to taky trochu pozor, no. Fuck. Co teď? Co teď? Zdravím, Venceslav si, čau. Jak se léčím? Já se léčím dobře, moje postavy v Might and Magicách 6 se neléčí dobře. Což je ta lepší varianta samozřejmě, jo, ale restart, já nechci restarty, vole. Iron Fist je jeden z těch dražších. Fakt, jo. Si to nahraj, nevím jistě. Čau, vítej u nás. Já vím, akorát, že já jsem to tady kosil, vůbec se mi do toho nechce, no. Tak já zkusím jít do toho nového Serpigalu, uvidíme. Nevím jistě, mimochodem díky moc za follow. Tady u nás, kde hrajem RPGčka stolní, herní, všechny. Zkusíme do nového Serpigalu, uvidíme. Tři panáky whisky také na začátek, no, no. A ulož peníze v bance potom, no, jo. Hele, zkusíme to. Jo, jasně, já musím počkat, tak půjdeme pěšky. Uložím to tady jako prázdný a uvidíme. Ty vole, jedna blbá truhla, co se to udělá, co? Čete. Doufám, že tam budou levnější teda. Doufám, že tam budou levnější v novém Serpigalu. Si představte, ne, jak ten týpek prostě přijde do nového Serpigalu. Táhne sebou tři mrtvoly, tady všichni spí. To je serou, tady někdo chodí, prostě nevím proč. A teď mu tady prostě řeknu, že je zavřeno. Hej, dobrý hack, v pohodě, s chatem zvládnu všechno, i pochcípat, evidentně. Já vím, že jsem tady nesmrtelný, no, a vezmu mi všechny peníze, ale když nemám peníze na obživní, jasně, takže pak uložím něco, to je dobrý nápad, jasně, už to chápu. Tak tam potom uložíme trochu víc něčeho. Tak ty mrtvé neutečou snad. Tak jo. Tak budu vědět, jestli jakoby... Kdybyste náhodou věděli, kde v Iron Fistu můžu sužat experta v disarmingu, tak by mi to... Ježiš, co tady děláte? To jsme nečekali vůbec. Tak. Tak by mi to helplo, protože to budeme tady do toho muset nainvestovat jako asi nejdřív. Evidentně. Tady to jsme teda už projeli. Nic jiného tady není. Oka. Tak projedeme Iron Fist a projedeme, jestli jsou tam nějaký questy. A pak půjdeme do nějakého prvního dungeonu. Mistra městské brány, myslíš jako, že si jenom level upnem, jo? Nebo co ti myslíš, prosím tě, Mordrede, ale díky za rady všechny. A díky, že nespoluješ příběh, on je teda tady jako maličký, jo, ale... Takže tady to jsme celý, myslím, celý prolezli tady dole. Tady jsou jenom ty luky. Hostinec, tady jsme nebyli, ale myslím si, že to je jenom drby. Nejdřív se napij, OK. Jo, a to budu opilej, to nechci. Žádno kašlo. Paní, jděte do hajzlu. Přemýšlím, jestli si nevzít nějakou, nepronajmout nějakého tohle z toho pezanta, čete. Protože oni zlepšují různé věci, jo. Třeba tahle, co dělá, jo, koukejte.
Umí vyhrožovat, ne? Nebo co to umí? Počkej. Co by mi zavdalo příčinu k rozhovoru? Myslím, netvrdím, že jste špatní lidé, jak říká, může být. Tady byste zapracovali na své reputaci. Jo, takže ona zatím na mě kecá. Expert Felčar, už to vidím, jo. Takže ona by mi pomáhala... Ona by mi pomáhala lépe léčit. Myslíš tohle, jo. Mě je celkem jedno, co děláš, ale dungeonu jsem slyšel už před 30 minutama. Jo. Chápu. Musíme, dobře, tak půjdeme do dungeonu. Mordrede, klidně mi poraď, jaký jsou nejlepší ty pezanti, jakoby, co si mám vzít nejlepší. Já si možná můžu vzít pezanta na, na to disarming, ne? Dudák. OK. Ale to by možná helplo, hele. Tady si ještě zvedeme level. Tak jenom u jednoho. Co překlad? Hele, překlad už helpnul. Tady někdo byl, už nevím kdo mi poradil jak na to a opravdu už je to 100% překlad, takže jenom čeština naštěstí. Tak a my teď potřebujeme tady zkusit mrknout. A kde mi to ukáže, jakoby co to dělá? Po té brně samozřejmě je to nejsilnější zvíř. Existuje legendární soprava brně nazvaná Zeus, která se mu stále dává neobyčejnou sílu, ale poškozuje jeho osobnost. Edber učí, jo, ale mi to tady neřekne, co to jako vlastně... Jo, ale pokud to chce 100 zlatých, jste hustý teda. Lupič. Expert v odstranění pastí v Iron Fistu Taylor. No a teď kontale, kde je, že jo, ten vůl. Městskou bránu, co je městská brána? Jo, že umí mi dát spell do města zpátky, jasně. Chápu. A teacher mi dává, že mám rychlé zkušenosti, jo, jestli to správně chápu, OK. To je ono? Počkej. Lord, myslím, že rozeznat jeden magický předmět od jiného. Aha, takže já když řeknu, přijdu k vám, přijde se k nám, tak on mi řekne, co umí, jasně. Takže ten umí mi zjišťovat věci, což nepotřebujeme. Potřebujeme. Jo, tady na nás někdy serou lidi, protože nemáme dostatečnou reputaci. Wow, cool. Není tady teda někde ten s těma pastma? A já stejně na to nemám prachy, bohužel zatím, takže asi půjdem do nějakého dungeonu. Lupiče na ten disarm, OK. Dík. Tak, já si domrknu, jestli to není tady. Expert vzdělávání. To tady vůbec nikde nemám, vlastně u čemu to je, OK. To mě totiž nikdo nenaučil, že se můžu v tom, že to můžu mít. Knihovna, v které nic není, prázdná, OK. Expert diplomat, taky ne k ničemu. Takže... Takhle... Také duše. Na levé straně na začátku, když jdu, super, díky. Identifikace, odstraňování pastí, nemáme zlata, OK. Ale potřebujeme 500 zlaťáků, což teda dáme. To ještě tady něco prodáme a pak půjdeme do toho dungeonu. Jo, potřebuji nejdřív teda identifikovat. Naházím všechno tady. Našemu hlavnímu identifikátorovi. Počkat,
Štěstí plus jedna, jo. A tady vidím trošku problém, jasně. Tady vidím několik problémů, ok. Taky důležitý, ty jo, vůbec nestíhám všechno. Nestíhám všechny ty body do toho dávat do všech těch možných věcí. A jak jsem se to zlepší. Tak. Jasně, takže to ještě musíme opravit. Tak, si to vem. A... tady... jasně. A... jsou ty hůlky dobrý, čete? Já zatím tady sockuju, že jo, ale jenom jako jestli mám teda používat, nebo jestli mám... jestli mám dát do háje. Totiž to trochu nevím. Jasně, jasně. Když umře postava, tak se rozbíjí zbroj. To dává trošku i smysl. Takže já se trošku bojím, ale kolik bude stát oprava. Ukáže mi to, jo, je potřebuji sundat. Shit, to je docela debilní. Takže se slíkejte, jo? Všicí. Hop. Aha. Počkej, nejdřív radši koupíme to, ty pasti, protože se bojím, že bych pak na ně neměl. A to je fakt důležitější. A teď z toho mála, uvidíme, jestli to bude stačit. Jestli ne, tak na toho dceru. Ty vole, to je prachu. Nemám. To je jediné, co mám. Dostal na kokos pěkný. Opravu má, kdo opravy má, opravování má tady, jo. A ten neumí opravit nic z toho, jo. To je blbý. A! Ah! Super, tak aspoň to. No a tohle to nedám, jasně. Tak to ti pak nějak helpnem, to ti dáme. Dobrý, ale půjde to, že to. Tak a teď do jakého dungeonu teda jít? Si to vezmeme nějak postupně, si myslím, takže to vezmeme tady od toho, co jsme otevřeli, našli první. Uvidíme, jak nám to půjde. Do žádného oprav se už jsem udělal, akorát nemám další prachy, že mám 5 zlatých, takže musíme nejdřív nějaký peníze někde vydělat, takže tady myslím, že je první dungeon. A jo, a ten je docela hustý, tak dostanu na prdel, aspoň uvidíte. Jak je to tady hustý. Jeskyně dragounů. Co je na výběr, totiž já moc jako nevím. Já vím, že tam je nějaký, jako jeden je tam temple, nějaký šílený, pak jsou tady takovýhle zloději, ty jsou docela hustý. Ty to není moc jako prdel. A ještě jeden, ten zopnil co. Byl jsi v hadím chrámu v Sorpigalu? V tom chrámu jsem byl, ten jsme všechny pobyli, jo jo. Dragoni budou hard, nevím, no. To zkusím něco jiného radši. Jako mi... mám na ně takové vzpomínky, jakože je to trošku masakr, no. Tak zkusíme jiný. Tohle je buď to chrám, myslím, nebo další dungeon. Jo. To je další dungeon, tenhle bych zkusil. Jo. Tu chrám bá, tak jdem do něj. Zpoza dveří tohoto chrámu se lene tichý zpěv, návštěvníci tu nejsou, tu zjevně nejsou vítáni.
Moty, čau, čau, hezký podvečer. Daří se dobře, i fyzicky, i nám tady ve hře. Od 8 budeme hrát s Bejkem a já si myslím, že tak jako v 6:30, maximálně v 7 to tady na chvilku ukončím, protože si myslím dát Včů. Ale když nikam nepůjdete jako na dlouho, tak budeme hrát potom Divinity. Pěkně večer. Takže chrám bá, jo. To nevypadá safe, no. Počkat, já si to myslím tady. Tak. Tak to je fajn, jo. A už umíme spousty dobrých věcí. Tohle je druhý díl, já jsem, nepamatuju moty, jestli tady byl ten první. Tady toho je docela hafe, si pamatuju. A tady je Fireball, jestli tak ještě pamatuju, ale... Jo, a tady nic není. A pak se tady najednou objeví miliarda kostlivců, že jo, čete? Úplně mi jenom vyvstávají vzpomínky. Akorát nevím, kdy to bude, tak jsem trošku vysraný. Ale... Byl jenom na chvilku, jasně. Tak půjdeme zatím sem dolů. Ano, no. Pamatuju si to dobře. To bylo tak super, ta hra. To je docela velký pavouci. Dobrý. Tady musíme teda... Tady mám docela z toho respekt, jo. Tady to je zase udělané tak, že... Jestli se nepletu... Že nejtěžší je to zase tady první dungeon kolem toho Iron Fistu a pak ty další už jsou samozřejmě jednodušší. Že to vždycky takhle, jakoby, takhle to scaluješ, to vždycky jako schod a pak zase a pak zase. Tam zase pochodeň, jo, určitě. Teď konci se v tom dungeonu to bude trochu problém, ale určitě děkuji, to je dobrá připomínka. Jdu na to. Co bych pro vás neudělal? Koukejte, čete. Jo, a je líp vidět pro vás. Protože jsem právě koukal, že Urika to takhle docela skvěle fungovalo. Projdi první hrové jeskyně, jo, tak to dělám. Máš dobrou imunitu, ne, mě už trápí korona 16. den, je to lepší, ale pořád jsem ještě unavený a bolí mě hlava, ale to už je v pohodě. Pixino, Kolfalko, který myslím, že tady možná taky je, tak ten je na tom dost podobně. A já začnu, nechci říkat zatím skok, dokud jsem nepřeskočil. Já pořád se taky cítím unaveně. Jakože vydržím jako docela dost dlouho, jako třeba až 3-4 hodiny něco jako zajímavého dělat. Včera jsem třeba pracoval takovouhle dobu na krotitelích, ale ve skutečnosti jsem zvyklý pracovat mnohem díl, delší dobu, být víc jakoby v nějakém flow, řekněme. Hrozně mě překvapila tvá dcerka, jak se vyznala v chatu a tak, nebo aspoň mě to tak přišlo. No tak to bylo ale poprvé, nebo poprvé, co to viděla a docela si to užívala, no. Takže tak pak jim můžu říct, až se to tak jako zase přijde. A ještě tady možná podle mě proběhne i možná ta menší, ta je zábavnější, ta tady na to tak začne jako hrát a to budete koukat, čete, to budete koukat. Tak. Ta se s tím nesere, no. Ty ve té pavouku. To bude muset asi ústup zvolit. Ústup, čete. Tak. Ty vole, těch je jak sraček. Wow, těch je fakt jak sraček. Těch teček na minimapě, no, přesně. A to je ještě hovno. Uvidíte, až na mě vylezou ty kostlivci, tak to je úplně psycho. Byla super, jo? Tak to já jí řeknu, to ono bude mít radost. To ono bude mít strašnou radost, hele.
Hop. Třeba víc many. Not enough mana. Taky tě překvapilo, jak jsi to dával. Ježiš, to je super. Tak tady fakt řeknu. To byla prostě její premiéra. Ale ona, jak jsme z divadelního prostředí, žena je režisérka, tak Zora už jakoby několikrát hrála v nějakých jako divadlech, byla v jednom muzikále dokonce, že musela něco někde jako projít někam, něco říct, tak, takže ona je, mám pocit, možná aj ty vole, to je celostý. Ona je podle mě jakoby větší otloukánek, co se týče takového mluvení na veřejnosti, než já, takže tam bych se mohl učit spíš já od ní. Je, ty vole, vás fuck je jak sraček. Dětská práce, jo. A ani se nestyděla. No, trošku se styděla, to poznám jenom já, že jo, protože jako by ona dělá takovou, jako, ona dělá dobrou frajerku, jakože je to na ní poznat těžko, ale když ji znáte, tak víte moc dobře, kdy se stydí. Ale jo, byla dobrá, no. A jak ty to máš s dcerami? Nějak mám dojem, že byla v první sérii. Venceslaus 3, teď nechápu. Teď nechápu, jak to myslíš. Teď takhle blbě stojím. Se trošku blbě střílí do kopce přesto, že jo. Super, super, ale chtěl by to nějaký many teda. Protože zatím mám furt 5 zlaťáků, jo. A žádnou manu. Ty vole, tamhle ještě spousty pavouků, ty vole. Radši zakástím. Už na mě jdou. O. Jo, ten je rychlej. Naštěstí dáváme docela dost damáž, což je moje štěstí, že jsme si, že jsem to nedal všechno do luku, jako když jsem malý, ale dávám něco na, jako na blízko, no. To je jediný štěstí. To tady vedeme takhle po okraji, to radši vezmem. Takže tady z toho musel respekt. A už tam jdou. Ty vole. Ty vole. Ne. No, jsem se přesně bál. Jakmile k vám dojdou, tak jste v prdeli prostě, no. Proto ty šípy, že jo. Teď zase léčení, takže oser. Já jednou hrál ve filmu o Janu Husovi takovou malou část, kde jsem měl zpívat a měl jsem trému jak svině. No jasně, tak já jsem to už myslím někde říkal, ale já jsem kdysi chtěl být herec na střední. A šel jsem na takový divadelní představení, kde jsme zkoušeli, a to bylo o Francii Kafkovi. Hrál se v Čechách, v Německu a v Rakousku. A šlo se zkoušet a já jsem vlastně hrál Maxe Broda, jsem ještě dready a tak. Hrál jsem Maxe Broda a vyšel jsem ze šál, což jsou takový ty jakoby velký záclony, vlastně jakoby kousek, vlastně vyjdete potom hned na to pódium. Takže jsem vyšel ze šál a byl jsem takovou trému, že jsem všechny ty repliky, co jsem měl, jsem jich naštěstí neměl moc, tak jsem normálně odchodil na jeden nádech. Tak jsem se na to vysral. Řekl jsem si, že prostě herec nemůžu být, že prostě na to nemám. Jo, v jednom díle jsem zmínil, že mi Star Trek sebrala dcera, což dobrý, Venceslav Kasaj Daniš, je to tak.
Je to, že to nebyl starter set, ale byl to Essentials Kit. Já jsem si ho koupil pro sebe a pak jsem mi ho daroval. A hráli jsme ho. Nějak jsem z toho pochopil, že jedna z hráček je součástí té rodiny, krom tvé ženy. Ale jestli jsem to špatně nepochopil, to správně. Je to takhle, takže se nemůžeš už zahrabat. A dokonce mám v plánu, nevím, jestli to vyjde, nevím, jestli to jako nějak časově zvládnem, ale mě napadlo, jak budeme teď hrát ten starter set. Matyáš nás povede jako Game Master. Moc se těším na neděli, mám úplně superovou postavu, doufám, že se vám bude líbit. Ale potom vždycky budeme mít den potom nějaký takový hodinový talk, kde budeme jenom řešit, jako, co jsme dělali, co by se dalo udělat jinak, líp, co se dalo třeba udělat jako ještě hůř klidně, na co by se dalo dávat bacha, abyste jako Game Mastery případný byli vlastně jako klidnější. Tak mě napadlo, že já bych právě vedle toho ještě mohl zkusit hrát ten starter set i s dcerou a dávat do téhle tý hodinky vlastně i nějaký takový jako input, jak to případně ten starter set hrát pro děti. Kdybyste třeba chtěli si ho zahrát jakoby s dětma, že by to byla další jako nějaká věc navíc, která by vám případně jako divákům, nebo nejenom vám, co jste tady, ale teď, co se na nás budou koukat, jako by mohla pomoct, že by to byla jako další fazeta, další vlastně věc, další prostě informace navíc, což by mi přišlo jako super, no. Otravu léčí, pokud máš kouzlo, až jdeš odpočívat, jinak to nemá smysl. Vím to, vím dokonce, že jsem si to chtěl koupit, to kouzlo akorát stalo 1500, takže na něj nemám, ale bude to první kouzlo, který si pak koupím. Modrede. Já hrál Faunu v letopisech Narny a pekl jsem tam želnej kroší jak svině. Řekl jsem, že nikdy víc už nebudu hrát zvířátka. Cool. Laco s dredama na tebe se kouk. Moty, myslím si, že když se podíváš na můj Facebook, ale nevím, jestli to mám otevřený, takže tak potom můžu ukázat, tak to musím jako někde najít, ale počkejte, já vám to možná asi ukážu, čekajte, počkejte chvilku. Ať je prdel. Tady z toho mi nejde vyskočit, nevím proč, tak já to uložím a vypadnu ze hry. Ale já myslím, že to tady někde mám, tak vydržte chvilku, jestli tak se vám budu povídat a zkusím někde najít ve svých fotkách starý fotky, kde jsem s dredama. Kde to mám? Tady. Že tak no. Jakož budu vést kroužek a pravděpodobně tam bude i mladší hráči, tak to bude velmi užitečné. OK, tak to zkusím udělat. Tady je hater, píše, to by bylo mega dobrý, starší dcera miluje RPG a píše scénáře a mladší syn není pořád závistivě kouká, bylo by fajn něco takového dát. Super. Tak já to hned dneska řeknu srdce a snad bude ráda a snad to zvládnem. Takže tak no. Držte mi palce, aby to vyšlo. Protože já toho naslibuju vždycky a pak jsem na sebe nasranej. Zmzore. Děkujeme za follow, vítej tady u nás v Krotitelích draků. A já tady jdu najít teda ty fotky, no, ale jsou ty jako starý, že jo, hodně starý, hodně ty vole, to se tady svatba, strašně creepy věci. A už se tam někde blížím. A vybíjí se mi sluchátka. Počkat, kde to je, mám to tady vůbec někde? Jo, tady. OK. Jak se tady dá pryč ten chat? Nedá se dát pryč. OK. To je jedno, no. Uvidíte tady i keci kolem toho, co bych pro vás neudělal. Snad se tady pro mě nedá nic použít. Každopádně. Tohle jsem já. To je ten týpek. A tohle jsem já. A tohle jsem já taky, ten vpravo. A tady taky, tady dáme nějaký kokotiny. Je, tady se taky líbám. S nějakou kámoškou, nevím, proč to dělám. No. Takže tak, tohle to se mi třeba líbí, tady ta fotka. To je fakt prostě do nějakého coveru. No. Tak aspoň vidíte, že nekecám. OK. Hele, čete, já to udělám teď tak, že tady v tom dungeonu dole, vím, že to je takový jako antiklimatický, že většinou mám rád, když to je buď třeba před dungeonem a podobně, ale já to tady asi ukončím. A ze dvou důvodů, za první mám hlad, chci se trochu připravit, chci ještě trošku pobít s rodinou. A než budeme hrát od 8 s Bakem Divinity,
Já tady budu dřív, vždycky to zapínáme třeba ve 3:15, ve 40, takže určitě, určitě přijďte, budu moc rád. Čím víc vás tady bude, tím si budu připadat míň blbě vůči Bejkovi, protože ten tam má vždycky armádu, že jo, v chatu a furt mluví a furt mluví a tak, tak ať se mi připadám jako idiot. A ještě si musím nabít sluchátka, které mi teď furt pípají dokola, že jim došla šťáva. Takže tady to ukončím. Nalejím na chvilku, protože za hoďku a půl, jak koukám, tak tady budeme zase hrát a trošku jako jinou hru, trošku lepčejší, no. Pokud Bake nebude z těch novinek na šrot, no kámo, dneska asi těžko s tou armádou gratulantů. No, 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 přesně, já si myslím, že dneska to bude trošku zvláštní hra. Přesně tak. Já si myslím, že by si Bake normálně mohl, já mu to poradím, že by si mohl nahrát na diktafon. Je, děkuju, to jsem rád, bude se jmenovat takhle, když to bude holka a takhle, když to bude kluk. A vlastně to jenom pouštět, furt dokola. Jakože, takže tak, no. Na Ulrika nemáš nějak větší bříško. Ale nebo se spíš zeptat, co on a děti. Nepřemýšlel třeba někdy Ulrik o tom, že by jako chtěl děti? Jestli by se třeba nechtěl usadit nebo tak, to si myslím ještě už dokonce jako rozehrával jednu chvíli, myslím, jednu dobu nějak v tom hraní. Tak jo, takže to je za mě všechno. Asi se k tomu možná zase vrátíme zítra. To se rozbaví tady ta hra, protože jako je taková, nemusíme tím moc přemýšlet. A nebo zítra udělám zase trošku Planescape, aby jsme se pohli. To je možná lepší nápad, abych na ní úplně nezapomněl, takže tak. A teď ještě tady koukám, že mi píše, proč to své začátky nepamatuju, ale prý jsem sklízel největší potles ve svých 4 letech, Tomáš, ok. Tomáš 6991. A jinak by na to by měl být lektvar, radí ještě Mordred fialový. A jinak bacha, přeště si potom to kouzlo, protože je časově omezené podle skillu. Mordrede, jako časově omezený, že jo, že když jsem dlouho jedovatej, tak to nefunguje. Ok, díky, to je docela dobrá rada, ať to víme. A takovou Divinity, no, no. Já byl jednou v televizi reportáži a byl to děsný trapas. Hele, já jsem byl jednou, protože jsem napsal knihu, jsem napsal dvě ve skutečnosti, ale napsal jsem knížku svůj první a byl jsem ve snídaní znovu četet, vám ještě řeknu historku na rozloučení. A snídaně znovu jede naživo, to znamená, že tam se nic nepřetáčí, takže tam je to takový to, a jsme naživo za 4, 3, 2 a já jsem úplně byl najednou strašně vysraný, ale já jsem byl vysraný z toho. A já jsem fakt asi jako, prostě mám asi divnou hlavu, ale já jsem byl vysraný z toho, že teď jako fakt můžu říct třeba kurva, nebo jděte do píči, nebo chci srát, nebo něco takového a bude to prostě vidět národ. A vlastně ta power mě strašně lákala. To jako udělat. A zároveň jsem se tím sám jsem se vylekal. Vlastně. Takže jsem tam asi první minutu jenom koktal, protože v mý hlavě šli furt jenom jakoby mrdat, prcat, jebat, vole, ale měl jsem mluvit o knížce. A pak už to bylo v pohodě, pak jsem se na to vysral, pak už jsem prostě mluvil jenom o knížce, asi 5 minut, něco takového. Pak jsem šel zase pryč, takže tohle je trochu nebezpečí občas v mojí hlavě, no. Tak to je taková vtipná historka a mějte se pěkně. A za hoďku budu moc rád, když se tady uvidíme. Asi myslím si, že budeme hrát Divinity, ale asi si myslím, že hlavně i s Bakem tak nějak jako společně tady oslavíme. Hádám to, že má teda to miminko a nebo čekají to miminko. To je dnešní zpráva, že jo? No tak to se to pěkně naskládá podle mě a bude zábava. Takže zatím a uvidíme se u Divinity za hoďku a půl. Čau, čete. Ještě vás někam hodím, jo, čete. Tak když tak neodcházejte, jestli plánujete dál někde koukat, tak vás někam hodím. Přemýšlím kam.
Tak nakonec vím kam. Je to sice recap, ale jestli neznáte, tak Critical Role, jo. Takový předobraz náš. Teď už trošku to děláme jinak, ale na začátku jsme začínali jako oni. Takže jestli náhodou neznáte, tak povinnost aspoň chvilku mrknout.